Drž hubu, tak. Vítejte, vítejte, vítejte. Ano, tenhle ten nástup byl takový klasický, můj klasický nástup, prostě strašně random, ale dneska, dneska tady máme nějaký témata. Máme tady věci, které je dobrý pořešit a které jsou docela zajímavý a který bych vám strašně rád ukázal a který si prostě musíme vysvětlit. Takže bude tak stárnutu, tu dál bude tu bude tu, tyjo, docela bude tu docela, docela husté dneska. Bude to docela husté dneska, protože se trošičku ponoříme do těch vod české politiky. Jo, Slováci mi furt říkali, že se mám zajímat o českou politiku, že mám řešit české věci a já je poslechnu. Dneska je poslechnu, dneska budeme řešit české věci. Budeme řešit, jakým způsobem se Petr Fiala společně s tajnou službou snaží zavést totalitní stát a budeme tak, tak, tak řešit samozřejmě to, jak, jak pro ruská pátá klona má sevřenou prdel, protože už se na ní vztahují temná mračna. Povíme si to, povíme si to všechno, ale předtím by mě zajímalo, jak se máte, jak jste, jaký jste měli velikonoce a co máte dneska na programu, co máte dneska, jaký máte dneska den a co děláte pořád. Hele, já tady mám pořád to svoje, to svoje čokoládové vajíčko. Je pravda, že my jsme se vlastně viděli včera, že jo? My jsme se viděli včera, uh, takže... Uh, takže si nepovíme toho moc nového. Uh, BIS versus Okamoru, co se to děje? Hele, Tomi Okamura se obává velkého spiknutí BIS s cílem zničit jeho vlasteneckou stranu. Ale je to úplně jednoduchý, jo. Biska společně s dalšíma tajnýma službama v Evropě rozbila, rozbila tedy i za pomoci ukrajinské tajné služby, tak rozbila síť pro ruských agentů a zjistila napojení evropských politiků na ruský finanční zdroje a Okamura, pokud není přímo jedním z těch politiků, zatím ty jména neznáme, jo, ale pokud není jedním z politiků, co jsou přímo napojení, tak buď je napojený jako nevědomky a sice, že jeho politické straně přišel na účet nějaký obnos od nějakého dárce, který, který jakoby není, není vyloženě oficiálně Rus, ale je to takové, to pošleme jim peníze, aby měli víc peněz, Jo, a není to tak, že Tomoja Okamura se někdy sešel s agentem KGB že jo, a vzal od něj kufřík. Spíš je tady třeba možnost, že na SPD jsou napojeny nějaké moskevské zdroje, které je financují a SPD se neptá, odkud ty peníze chodí, hlavně, že chodí. Že jo. A kromě toho je tady i problém v tom, že někteří lidé v SPD nebo nějakých dalších stranách, takových těch pofidernějších stranách, jako je třeba PRO, tak Tomio neví, že jo, jestli náhodou nemá ve, svém, ve své partaji někoho, kdo se třeba s nějakým tím agentem i sešel. Takže uh, jsou sevření strachy, jsou vyděšení a samozřejmě je to strašná, strašná věc, protože teďka se nemůžou být jistí vůbec ničím. Uh, takže kvičej samozřejmě o totalitě ukrajinského typu, o spiknutí a všech těchto těch věcech, protože se snaží politicky působit na lidi, aby pokud, pokud, to přijde, pokud jednoho dne zaťuká prostě BIS, nebo BIS asi neprovádí přímo zátahy, ale pokud jednoho dne zaťukají naše úřady na dům Tomia Okamury a přijdou si pro něj, protože zjistějí, že byl uplácený z ruských zdrojů a že je to vlastní zrádce, že se potvrdí to, co jsme si dlouhou, dlouhá léta mysleli, tak aby měla za sebou aspoň nějaké zastání konspirační části spektra. Jo, takže, takže v, tomhle ohledu, v tomhle ohledu je docela zřejmý, je docela zdřejmý, proč se ta proruská pátá kolona bojí, protože se nad nimi vztahují mračna a, mračna a ta smyčka se utahuje. To, po čem jsem volal dlouhé roky, aby, no dlouhé roky, poslední dva roky, aby dostali přes prsty, možná, možná už se začíná něco dít. Uvidíme, uvidíme, proskoumáme články, mrkneme se na to a mám v plánu dneska udělat minimálně dvě videa a sice jedno video bude přímo o tom, jakým způsobem by měla operovat ruská tajná služba a ruský agenti na našem území a v Evropě, ale zavítáme i do toho českého rybníčku a budeme mluvit o české politice. A o tom, proč se vlastně všechny ty věci dějí a co, co k čemu vede a jak je to třeba trochu absurdní. Všechno. Konečně. Zase, zase si to nepředstavujte jako nějakou kovbojku, jako že za chvilku začnou přijíždět černý auta k domu vlastně politiků, se kterými nesouhlasíte a začnou je tahat, tahat na vyšetření a zavírat do vězení. Jo, asi úplně se nedočkáme toho, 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 až, asi se úplně nedočkáme toho, že by před uh, palácem Tomiho Akamury zastavili tři černé škodovky do jeho baráku vtrhli, vtrhlo ozbrojený komando, ve stejný čas z, zastaví podobný tři černý škodovky před domem Václava Pauze Miloše Zemana a Roberta Reichla zastaví v jeho Porsche na dálnici. Prostě pš, jo, tak jak to vídáme ve filmech, úplně to nebude takhle vypadat, ale něco se děje, něco se děje a minimálně, minimálně to bude mít dopad na evropské volby. A pokud nebudou nějaký zátahy, pokud vyloženě nedojde k něčemu, že byla nějaká řekněme zráná aktivita, tak minimálně tam budou nějaké možné pochybnosti v období Eurovoleb, kdy tyhle pochybnosti o tom, že by snad nějací politici mohli brát finanční příspěvky z Moskvy, nebo stát příkazy z Moskvy uvidíme, by mohly ovlivňovat rozhodování voličů. Takže je to takové, že tyhle ty informace vyplouvají na povrch krátce před eurovolbami. Což dává smysl právě z tohohle důvodu, aby ty tajné služby mají nějaký zájem na tom, aby někdo ty volby vyhrál a někdo ty volby nevyhrál, protože některé ty strany samozřejmě jsou pro tajné služby trnem v oku, pokud ta tajná služba má za cíl chránit zájmy toho státu. Rychleji, Jindřich, ne Robert? Já jsem řekl Robert tak pardon, Jindřich, Robert Reichl je v hokejista, Jindřich Reichl je politik. E, takže, takže, takže Jindřich Reichl, ne Robert Reichl, opravuj se. Botlíku, Okamura prý nemůže zkousnout, že ostatní berou za propagandu peníze. A sakrá botlíku, to je přesně jak ten mým, jo, takový to. Rechl říká, hele, já za šíření ruského vlivu dostávám 100 000 rublů měsíčně. A pak tam přijde Klaus a říká, já dostávám 200 tisíc rublů měsíčně. Hmm. A Okamura, vy dostáváte zaplaceno? Pro. A toho samozřejmě rozčiluje. Jindřich nebo Robert to vyjde na stejno? Ne, tak jako je to Jindřich, jo. ahoj Rajo, ahoj Petře, čau Botlíku, ahoj Ziblzede, Kloidy si, vítám tě, vítám tě, Jirko Slavíku, čau. A Šimon Hobzíku, vítám tě, Slime.cz, ahoj. A Karle, čau, čau, čau. Budeme se zase bavit o balení žen. Já se musím s Timem domluvit, aby jsme rozjeli ten správný chlapácký podcast na pravidelné bázi. A na pravidelné bázi se budeme bavit o tom, jak balit ženy. Hele, on je Rus, jo, takže má ty zkušenosti s tím, jak být skutečný muž. E, nicméně. E, nicméně, co se týká balení žen, no to je, teoreticky je to celkem jednoduchý, ale největší problém je v tom, že v praktickém provedení musíte být dostatečně odvážní to udělat, a zároveň nesmíte vypadat tak prdel. Což já teoreticky umím balit ženy a vlastně jsem i odvážný to udělat, ale mu, to, to, že vypadám jak prdel, do toho hází jisté vidle. Jo? Takže, takže v, tomhle ohledu, v tomhle ohledu já cílím především na východní ženy, protože ženy z východu jsou zvyklé, že, ženy vypa že muži vypadají strašně. A zároveň ženy z východu mají tu laťku toho, co očekávat od muže, velmi nízko, protože východní muži jsou prostě kokoti. A, a z toho důvodu východní ženy jsou jako pro mě ten, ten cíl. Jo. Ty, ty ještě nejsou skažený takovou tou... Takovou, takovou, tou představou toho, že muž může být jak slušný, tak hezký. Takže tak. Takže v tomhle ohledu, v tomhle ohledu východní ženy pro každého, kdo vypadá jak prdel, to, to je ten typ, kam byste měli smířovat. Ale dejte si pozor, jestli náhodou jejich muž nebojuje na frontě. V takovém případě byste úplně neměli, úplně byste neměli nabalovat takovouhle ženu. To je riskantní, velmi riskantní. Já to znám s konečnou, myslíš, s konečnou? Konečná je východní žena. To s konečnou, jakože ten vtip. Aha, ok. A ty jsou politik. Politiku a jo. Ahoj, ahoj, vítej tady, jak se máš? Tím vydal dneska na Instagramu video, na které se slédlo hejno dezolátů. Takže se na ně podíváme ještě předtím, než ještě předtím, než rozjedeme politický rep dneska. Takže, uh, Ježíš můj Instagram vám rozhodně nemůžu ukazovat. Ženy, které se tam ukazují, aby mě potěšily, nejsou, nejsou úplně materiál pro YouTube. Víš co, to jsou takový ty ženy, které ti házejí neustále nějaký, nějaký svoje nahý těla a svoje krásné zadky a svoje dokonalá ňadra uh, na, tvoji, na tvoji fanpage, aby jsi jim dal like a ty prostě si říkáš, o děkuji moc, Děkuju moc, ale sakra, já občas chci i něco dělat na YouTube a nemůžu vás ukázat, no, jste příliš, jste příliš sexy. Tak, ale video, kam se slítli dezoláti, který video myslíte? Myslíte to video o svobodě? Tady je poslední video, nějaká svoboda nebo něco. Že... Uf, ježíš Maria. Uh, ano, ano, včerejší, jsem zapomněl úplně, že na včerejší stream vyžádal jisté překopání všeho, co jsem tady měl představený. Zastavený. Ale. Uh. Uh. Ježíš Maria. Budu si muset pořídit kameru pořádnou, abych sem to nemusel takhle dělat. Tak, takhle. Bum, nahoru, výborně. Super. Už tam budem. Už to bude každou chvíli. Logitech. Bum. Funguj. To aktivovat, aktivovat, Bože, funguje už. To je strašný, čete. Ty vůl, já vím, ale... No tak. Proč, proč, mi to ale říkáš? Proč mi to zase musíš připomínat? Ah! Ale jo, v podstatě. V podstatě tohle jsem chtěl. V podstatě tohle jsem chtěl, tak nevím, proč jsem z toho rozčílen. Tak. Dobrý. Ivan David, uh, kandidát za SPD do eurovoleb, z druhého místa de, z prvního místa jde Mach, predávný předseda svobodných, tak dneska, dneska bude kandidovat Mach, to je ono jo. Proč zase nefunguje nic? Progresivní změny. Globální oteplování, přirozený cyklus nebo lidský vliv? Lidský vliv. Ekonomická globalizace nebo ochrana národního průmyslu? Globalizace. Na to rozšiřování nebo zdrženlivost? Rozšiřování. Sociální stát nebo volný trh? Volný trh. Omezení imigrace nebo otevření hra, otevřené hranice? Otevřené hranice. Digitální soukromí nebo bezpečnostní dohled? Soukromí. Univerzální zdravotní dětšinovůj péče, to je státní, nebo soukromé, soukromé a zdravotnictví? Soukromé zdravotnictví. Rusko vždy. nebo USA? USA. Svoboda slova nebo regulace proti nenávistným projevům? Svoboda slova. Tradiční hodnoty nebo progresivní změny? Progresivní změny. Globální oteplování. Nastrčený cashpárek, nebo... jo, tak to bude asi ono. No a to je takový docela slabý, to jsem čekal, teda lepší. Jsem teda čekal mnohem lepší výkon od komentářové sekce. V podstatě každý moje video je ověnčený daleko zajímavějšími názory než v jako Rakušovnu, v Debílek. To já, to já se sbírám jako daleko vyšší hodnocení. Tak, Lukáš je plechavej blbeček. Zacharé, Ježíš Maria, chovej se trochu slušně. Tak. Proto je v tvém zájmu držet válku na Ukrajině? Jo, v podstatě, v podstatě. Je to tak. Tím oteplováním je to tak tro, uh, trošku pravdou uprostřed. Je to přírodní cyklus, kterému člověk sakra pomohl. Uh, Dejme tomu, to oteplení, které se tady děje od průmyslové revoluce, je rychlejší které, než kterékoliv jiné oteplení v dějinách. E, o výši teplot v minulosti máme představu díky, díky archeologickým nálezům a díky geologickému průzkumu, takže to není tak, že bychom nevěděli, kolik bylo stupňů dřív, to víme. Já to teda nedokážu říct, jak to víme, ale věřím v tomhle ohledu vědcům. Ano, to je přesně ta víra, o které jsme se tady bavili že v podstatě já jsem v tuhle chvíli věřící a věřím vědcům, protože většinou, většinou, když se někdo zeptá, jak můžeš věřit vědcům, když tomu sám nerozumíš, tak řeknou, to, co je kolem nás, vzniklo tak, že lidé dělali vědu a lidé, kteří tomu nerozuměli, tak věřili těm, co tomu rozumí a díky tomu máme dneska všechno, co máme, takže věda nás dostala tam, kde jsme, tudíž hádám, funguje. Takže já věřím vědcům. No a v tomhle ohledu vědci tvrdí, že změna klimatu je způsobená především člověkem, a intenzita té změny klimatu je způsobená především člověkem. A pokud by tady nebyl člověk, tak možná by se planeta oteplovala, ale rozhodně ne takhle rychle. Hmm. Když chceš v Česku získat voliče, nesmíš být rozumný, ale populistický a svádět problém na vládu. Mhm, mm svým způsobem. Ehm, ještě je tady možnost být rozumný, ale být lepší než vláda. Jo? Takže můžeš být rozumný. A když budeš působit rozumně, tak podle mě, když budeš působit rozumně, tak můžeš přetáhnout spoustu voličů, kteří už jsou unavení populismem a nejsou spokojení s momentální vládou. A když ty dokážeš lidi přesvědčit, že, že to budeš dělat líp než vláda, ale zároveň, že nebudeš dělat populistické věci, prostě, že to uděláš líp než vláda bez populismu, tak může získat nějaký hlasy. A to je v podstatě zase taky takový, takový populismus, dalo by se říci, ale zkrátka je dobře, buď můžeš být populističtější a tím cílit na ty jednodušší voliče, a nebo můžeš být e, profesionálnější a přesvědčit ty komplikovanější voliče, jakože ty to zvládneš dělat líp? A co to znamená být profesionálnější a lepší? To je strašně na dlouhou debatu, protože e, spoustu lidí si řekne: Jo, tenhle ten člověk, který kandiduje, tak asi bude odborník ve svém odvětví, ale nevěřím jeho politickým schopnostem. Jo? Takže je to takový že musíš mít schopnosti jak politický, takže takový to, jo, tenhle ten člověk je skvělý jaderný fyzik, ale v politice toho moc nezvládne, protože je prostě skvělý jaderný fyzik a nedokáže většinu větší pro, věcí prosadit, protože neumí politicky vyjednávat. Že? Jo. Takže tohohle člověka volit nebudu, protože přestože je to expert na jadernou fyziku, tak nic z toho, co umí, nebo nic z toho, čemu rozumí, nedokáže pořádně prodat, protože to není dobrý politik. Takže já bych volil člověka, o kterém si myslím, že je dobrý politik, že dokáže svoje, svoje vize prosadit a zároveň ty jeho vize mají hlavu a patu a připadají mi, připadají mi super a zároveň vím, nebo věřím tomu, že tomu, co ho zastává, rozumí a že ví, proč to zastává, ví, jaký to bude mít dopady. Planeta má cykly, kde je teplo a zima, teď jsme v teplé době, ale člověk s zapříčíme oteplování v mnohem větší míře, než jaká je přirozená. V podstatě tak bych to asi zhrnul. Jo. Máš pravdu, zde. A svým způsobem, když se na to tak podíváme, tak člověk je součástí přírody a veškerá dřívější výrazná rychlá oteplení byla způsobena přírodou, a tou přírodou, která způsobuje výbuchy sopek, tou přírodou, která způsobuje dopady komet. Tou přírodou, která způsobuje e, přemnožení bak, e, bak, bakterií řas v oceánech. Jo, a všechny, všechny hromadné vymírání, které se staly na planetě Zemi, tak byly způsobeny zvýšením teplot nebo snížením teplot. A to největší vymírání bylo způsobeno pokud se nepletu tím, že došlo k velmi rychlému oteplení vlivem, vlivem přemnožení řasů, řas, nějak takhle, tuším, že to bylo to druhé vymírání a to bylo způsobeno právě tím, že se přemnožily řasy, skleníkové plyny, rychlé oteplení a tak nějak, tak nějak to bylo, že jo? A potom přišli hmyzáci. No abych pravdu řekl ohledně vymírání, vždycky, když si pustím nějaký přírodopisný dokument z pravěku, tak si to vždycky najedu ale strašně rychle zapomenu, který bylo který. Ale vím, že jedno z těch nejhorších, nebo možná úplně to nejhorší, bylo způsobeno právě globálním oteplováním, které bylo způsobeno přirozenými příčinami, tedy přemnožením nějakých kytek nebo něčím takovým. Teoreticky by se o to měl zkrátit interval malých dopledových, není důvod, proč vzniká doba ledová, tak doba ledová vzniká z toho důvodu, že mm. doba ledová vzniká z toho důvodu, že se odráží hodně světla a hodně tepla a hodně tepla světla se odráží, když je hodně opela v atmosféře a zároveň, když je hodně sněhu. Takže Jo, a, ale zase to nefunguje na páru, že jo? A pára je taky skleníkový plyn a tak. Mm. Nevím. Jo, největší oteplení bylo kvůli prudkému nárůstu kyslíku, kvůli těm řasám. E, jo, jasně, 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 jasně. Jo, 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 chápu. No, tak, tak to bylo takhle. Takže narostly řasy, bylo hodně kyslíků, zároveň teda, zároveň teda samozřejmě i oxid uhličitýho a oxid uhličitý skleníkový plyn, velký požáry, tyhle ty věci. Ve vzduchu bylo více metanu. Zkrátka je, dobře, zkrátka je dobře, velká vymírání v minulosti byla většinou způsobena projevy planety Země. Jenom jedno vymírání bylo způsobeno externím vlivem, a sice dopadem komety, že jo? dopadem asteroidu. Tak. A jinak všechna velká vymírání byla způsobena tím, že vybuchla sopka, nebo se něco přemnožilo, nebo něco zamrzlo, nebo se zase něco oteplilo. Takže je, je přirozené svým způsobem, je přirozený, přirozený, jsou přirozené cykly planety, že vlivem nějakých vnitřních, vnitřních věcí, přemnožením nějakého organismu například, dochází k, dochází k nějakému kaskádovitému efektu, na základě kterého všechno vyhine. A vyhine často i ten organismus, který se přemnožil. Ale jsou vlastně teďka ta, ten důvod toho dalšího vymírání. Že, jo? že teďka procházíme tuším šestým vymíráním, a je to způsobeno opět samostatnou činností organismů, a nebo něčeho, co se vyvinulo nebo vzniklo na planetě Zemi. Takže v podstatě přírodní záležitost. Jo. My v podstatě zabijíme planetu nebo zabijíme přírodu, ale je to v podstatě přírodní věc. A pokud vymřeme, například, tak tady za milion let může být třeba nějaký další inteligentní druh, nebo no, za milion, to je možná moc brzy, ale například za 10 milionů let, myslím, zhruba jako, jo, dalo by se. No, řekl bych upřímně, že třeba pokud teďka projdeme vymíráním, dojde k nějakému šílenství, lidská rasa zanikne, tak je tady klidně možnost, že třeba za 20 milionů let tady vznikne nějaká jiná inteligentní rasa, která bude zkoumat, co se dělo a řekne, hej, šesté vymírání, to bylo způsobeno tady přemnoženým organismem a tak dále, ale je otázka, jestli by mohla na planetě Zemi ještě někdy vzniknout takhle inteligentní rasa, jako je lidstvo, protože k tomu, aby vznikla inteligentní rasa, jako je lidstvo, tak to nebylo způsobeno pouze časem. K tomu byla potřeba i obrovská souhra náhod, protože, že jo, kdyby naše opičí, kdyby naši opičí předkové žili nadále mezi stromy a využívali svůj mozek k tomu, aby se houpali po stromech, tak by se nikdy nevyvíjeli dál, protože by dál využívali věci k houpání se po stromech, ale jenom díky tomu, že lidé prostě žili ve stromech, nebo opičáci žili ve stromech a najednou strašně rychle e, zanikly stromy, tak opičáci mohli využívat svůj velký 3D zobrazující mozek e, jinak než k houpání ve stromech a tak mohli začít přemýšlet jinak a kvůli tomu, že už nebyly stromy, ale pohybovaly se ve, ve, vysoké trávě, tak, se zač, tak začali chodit v a používat nástroje a všechny tyhle ty věci. A teď to strašně zjednodušuju a vůbec jako každý, kdo tomu rozumí pořádně, tak si teď musí trhat vlasy všechny, co mu zbyly. Ale zkrátka je dobře. K tomu, aby se vyvinul inteligentní druh, jako je člověk, tak vám nestačí prostě jen tak, že prostě teďka člověk, vy, vy, člověk vyhyne a jelikož posledně to trvalo, já nevím, 20 milionů let, než se z první veverky stal člověk, tak teď to bude zase trvat prostě 20 milionů let, než se z přeživších veverek stane nějaký jiný nějaký člověk, jo. Než se z lemurů vyvinou lidi nebo něco takového, to se klidně nemusí stát, no. V současné době je přemnožený člověk. Jo, určitě, člověk je rozhodně přemnožený. Nebo jako přemnožený, je to takové to, jak to vnímáme. Co je přemnožení? A podle mě je přemnožení ta situace, kdy nějaký živočišný druh svým konáním až příliš utlačuje ostatní živočišné druhy. Tak to už je přemnožení. Jo? Přemnožení není pouze to, že je něčeho tak moc, že to vlastně nedokáže ten ekosystém, ve kterém to žije, uživit. To už je určitě jako obrovský přemnožení, když je něčeho tolik, že se to nedokáže uživit vlastním ekosystémem a vlastní produkcí, ale přemnožení če se často udává právě i to, že je něčeho tak moc, že to prostě poškozuje ostatní a utlačuje ostatní živočišné a ži životní formy. Hmm, bacha, aby si z vytrhal vlasy, to by byla škoda. Ale mně se vlasy přesunuly na bradu. A je to skvělý, jakože já jsem teďka strašně přibral, jo. Kdybych si oholil fousy, tak Vidíte ty dvě brady. Já teďka se prostě musím pořádně hecnout a pořádně to jako proměnit to sádlo aspoň na svaly, když už ne úplně jako zhubnout váhově dolů. Ale díky těm fousům nevypadám jako takový tlustý prase. I když, jo, já už jsem takový tlustý prase, že mi přijde, že i skrz ty fousy to začíná jako prosvitávat. Že ty fousy jakože, jako brutálním způsobem brutálním způsobem mi prodlužují obličej a dělají ho uším, ale ty ty čiby tvářičky už prostě jsou vidět i skrz ty fousy a už prostě vypadám jenom jako fousa tady špekou, ne? Myslivci tomu říkají škodná, no, v podstatě. Takže, ty musím, musím, to dát, musím to dát, jako strašný, je to, je to strašně těžké a nejhorší na tom je, že kdykoliv to už člověk jako tak najede, když už to jako najedu, on mě to většinou trvá strašně dlouho, to jako zvládnout, najet na ten režim, jako cvičíš, jo, a jíš správně a tak, tak sotva na to najedu, tak přijdou nějaký poch pochcaný svátky, kde zase je všude hromada dobrýho jídla, posilovna je zavřená, takže prostě uf, je to prostě strašně těžký. Dinosauři měli taky potenciál na inteligentní život, jen to nestihli, e, neměli právě žádný potenciál na inteligentní život, protože... Oni neměli vlastně ty evoluční tlaky, které by je nutily být inteligentnější, jako výrazně inteligentnější. A pak přišla obrovská zkáza asteroidem. Takže oni, neměli, oni měli velmi stabilní podmínky, prostě po desítky a stovky milionů let měli dinosaury velmi stabilní podmínky, které jim dovolovaly prostě jen tak si žít. A nebyly tam prostě žádný jakože tak extrémní evoluční tlaky, ale zároveň ty evoluční tlaky, které potom přišly, tak byly až moc extrémní. Jo, a mně přijde, že lidstvo čelilo velkým evolučním tlakům, které, které, ho nutili prostě být čím dál chytřejší a jako tlačili ho kupředu, ale nikdy lidstvo nečelilo tak extrémním tlakům, že by se nezvládlo přizpůsobit, že ty evoluční tlaky, které tlačily na lidstvo, tak vždycky byly dost silný na to, aby nás to nějak posunulo dál, jakožto druh, ale nikdy nebyly až moc silný na to, aby nás to zničilo. A to třeba dinosauři neměli. Oni neměli takový ty ideální tlaky. Oni měli mali, mali, mali a pak najednou umřeli. Já ho teď hubnu na kratomu. Díky za tip, Markele. Vyzkouším. <laughs> Cože? Ne, nedělejte, nedělejte, hele, čete, neberte sběratelský předměty, neberte je. Jo, tím, jo tak to myslím, jasně, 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 že zkrátka ty dinosauři, zkrátka ty dinosauři neměli dobrý podmínky pro to, aby se stali inteligentními, jasně. Uhum, uhum. No a o tom mluvím, že musí nastat, uh, že musí nejen uplynout dostatečně dlouhá doba, protože dinosauři měli, řekněme si to takhle, lidstvo, se od prvního opičáka, který si hraje s klackem, k vesmírným letům, dostalo za strašně krátkou dobu. Jako Australopithecus, což myslím toho opičáka, co si hraje s klacíkem, tak Australopithecus a lidstvo, ty civilizace, co lítá do vesmíru, to je nějaký 3 miliony let, ne? Dinosauři tady byli několik desítek, vlastně víc jak 100 milionů let, a za těch 100 milionů let nezvládli to, co lidstvo dokázalo za, za 3 miliony let. Protože prostě neměli k tomu ty podmínky, Nes, nesešly se ty správné náhody, nesešly se ty správné tlaky a tak dál. Takže nejen, že potřebuješ strašně moc času, aby ti vznikl inteligentní druh, ale zároveň potřebuješ i strašně velkou náhodu. Cisel? Cisel? se bude příští vládce planety Země. Heavy metale? Tak. Hmm. Taky jsem slyšel, že byli někteří dinosauři relativně inteligentní, no relativně oproti ostatním dinosaurům, ale jinak dinosauři celkově nebyli moc velký myslitelé. Ty sopky a teda oteplují zemi, ale toto je normální, přirozený proces. Ale my to nejsme podle věců. Výbuch sopky nevyproduje tolik škodlivin, jako my za to léta. E, jo, jo, co se týká toho, že e, že stačí, aby si sopka uprdla a je to z toho víc škodlivin. Ano, Ano, máš pravdu, ale my ty škodliviny do toho přidáváme. Jakože je nadmíru, jo? nadmíru toho, co je normální. Jo? A uprdnutí sopky je takový to normální, co, na, na co je vlastně te, ten sta, ta stabilita toho, toho e, zemského klimatu stavěná. Že jo? To uprnutí sopek to je něco, s čím ten klimat počítá. Teď nepočítám jako supervulkány a tak dále, to s tím, to s tím zaház, zahází, ale takovýto klasický výbuch sopek, klasický islandský a havajský prdění, to je něco, na co je to jako dimenzovan, dimenzovaný ale ta lidská aktivita, to je vlastně nad rámec toho. To je první věc a druhá věc, druhá věc je ta, že ty splodiny, které vycházejí ze sopek, nejsou mnohem větší než lidský splodiny. Dokonce jsou i menší. Jo? Takže sopečný splodiny jsou, ne, nejsou tak zajímavý, jak se říká v těchto těch, uh, uklidňujících a naivních představách lidí, co říkají, že lidstvo nemá vliv. zákaz plovacích motorů, ty tak to snad ani řešit nebudeme. Jediné, co dinosauři za ty stovky milionů let zvládli, tak se adaptovat na měnící klima. Vyvíjeli se nové druhy, ale s inteligencí na tom víceméně byly pořád stejně. No právě, že tam nebyl, je přijde, že tam nebyl ten tlak na tu inteligenci. Jakože tam bylo takové to, že se to vydávalo spíš, že o větší zuby, rychlejší a větší pancíř. Ale že zkrátka, že to bylo jako Twitch v podstatě, jo? že inteligence nebylo něco, co tě posune dál v rámci té dinosauří éry. Jo? Že tam šlo o to, jaký máš zbraně a jaký máš pancíře, a... ale jako inteligence o ničem. <laughs> nevím, nevím z jakého důvodu dinosauři zůstali hloupí, ale e, zkrátka nejspíš tam nebyly ty evoluční tlaky, které vyžadovaly, aby se nějaký druh stal chytrým aby víc začal využívat prostředí kolem sebe a tak. Tak, takže, takže tak. Hmm. To chce hlavně když začíná, věk AI bude vše jinak brzy. Hmm. Hele, chat <laughs> GPT fakt není AI, jo. Ale chápu. Chápu, že je to takhle jako vnímáš. No uvidíme, uvidíme, co bude dál. Co se týká mimochodem AI, hele, občas si říkám, jestli by nebylo skvělé, kdyby nám vládla AI a proč by si lidé měli vládnout sami? Proč by jsme nemohli být prostě jenom ovečky v ohrádce řízené počítači? To by bylo skvělé. Jakože já mám tvář, jak sisel. Mhm. Uh mhm. -huh. Uh -huh. Takže je to vidět, jo. Takže je to vidět. Není to pouze moje nenávist, mé vlastní tloušťky. Je to vidět. Chápu. Dobře. <laughs> přijímám a akceptuji. Tím chci říct, že tu na Twitchi jsme ani becilové. V podstatě. a to a to v slave. V podstatě. Ne, tak samozřejmě to, byl, to byla hyperbola na ty nejúspěšnější tvůrce na Twitchi, kteří většinou nejsou úplně geniové často, často nejsou géniové. Jo, mě by zajímalo, co si vy osobně myslíte o streamerkách, hlavně streamerkách, které, které vymýšlejí neustále nějaké způsoby, jak obcházet Twitch, především Twitch pravidla, tomu, aby mohli být na streamu co nejvíc obnažený, co nejvíc vyzývavý a v podstatě se tím způsobem prodávají, prodávají se skrze tělo a prodávají se na Twitchi, skrze nějaký svoje duc partie, jak říká Kryton. Jo, jestli prostě vám to připadá v pohodě, nebo co se o tom myslíte. A jak by podle vás měl Twitch vůči takovým ženšinám postupovat? Na mě, to, na mě to působí, jako že ty holky pochopili kapitalismus. Že si za to chlapi můžou sami, samozřejmě. Protože tjo, když není zákazník, není dodavatel. Ale zároveň když už, když už seš, když už seš kurva, jo, když už se prodáváš jako štětka, tak na tom prosím tě pořádně vydělej. Jo. Když nějaká štětka tady v bazénku, které skáčou kozy, nebo která si na prdel promítá videohru, tak když má na streamu prostě pět tisíc lidí a ty donaty tam lítá, a ty prachy se tam točí, tak si řeknu, OK, OK, sice se prodává, sice se chová jako kurva, Hele, ale má tady obrovský, obrovský publikum, očividně jí to vynáší. Kdybych byl na jejím místě, nejspíš dělám něco podobného, jo. Protože peníze potřebuju. Neznám její životní situaci, jo. Třeba, třeba chce za ty peníze, které vybere skrze prodávání svého těla, zaplatit operaci své, své utajené dceři nebo své bámě a zachránit ty život. A v tu chvíli si říkám, hej, peníze nesmrdí a dají se použít krásným způsobem. Takže OK, super. Ale když takhle vidím se jako prodávat nějakou holku, která má na streamu, já nevím, 100 lidí, jo, a pak je to takový, že hej, já, má, já jsem schopen na stream dostat přes 100 lidí, klidně, když je něco zajímavého, tak i kolem 300. A nemusím se kvůli tomu slíkat a nemusím se kvůli tomu jako prodávat svoje tělo a nemusím se kvůli tomu chovat jako děvka tak je to při, prostě takový ubohý. Mně to přijde strašně smutný, když prostě tam ta holka se prodává, dělá za sebe objekt a vlastně to ani nemá tu publicitu a je to prostě takový zoufalý, je to strašně zoufalý. To by je úplný hovno po tom, jak to vydělává. Ano, je, ale můžu to soudit. <laughs> Takže tak. Hmm. mně to připadá jako ponižování se za peníze, ale regulace je zbytečná. Regulace je zbytečná? Neměl by náhodou pravidla na nějaké platformě platit pro všechny? No. Když máš prostě nějaký pravidla a ty pravidla jsou nastaveny nějak, tak místo toho, aby si vyžadoval tohle dodržování pravidel po všech, tak místo toho ze své platformy uděláš softporno platformu? Jdeš do kostela, ty fanatik a neotravuje. Ahoj, ty ahoj. Co je to za nik? Ahoj. Proč si dáš do niku? ahoj? Bože. je. jsi přesně, přesně ten typ člověka, co si kupuje holky na OnlyFans, anebo chodí na streamy uh, masturbovat, nebo proč jsi takhle jako toxický? Tak. Tohle nemám nervy! A, ah. můj bože. Můj bože. Abych ti nezakázal péčko, kamaráde, to by se úplně vzbláznil. Abych nezačal mluvit o tom, že masturbace v přemíře může být škodlivá. Každý se mučí, musí něčím živit, je to tak. Ale, jak říkám, mě spíš zajímá, jak, na vás, jak to na vás působí. Já na obnažené streamerky nekoukám, vlastně nad nimi moc nepřemýšlím, ale já stejně streamy sleduji jako zvukovou kulisu, takže si kolikrát ani nevšimnu, kdo co má či nemá na sobě. OK, sundáváme to. Ne, to bych vám neudělal. Masturbace způsobuje chlupaté dlaně, spíš způsobuje demotivaci. Tak. Každý kouká na péčko, když říká, že ne, tak se na něj kouká dvakrát. Jasně, a co? A jenom, že tím způsobem, jakým tady obhajuješ prodávání, eh, prodávání ženského těla na platformě, která na to není určená, mi připadáš strašně divnej. Jo. E, jen do vlasáče. Ahoj, vítám tě tady. Od toho máme Jana Špačka. Od čeho? od toho, aby obnažoval svoji duši, nebo od čeho máme no, na Špačka, prosím tě. Svět není spravedlivý? Není no, a co? Ježíši Kriste, a co jako, že není spravedlivý? Já bych dal péčko a nahatý. Dej. Dej. Držím palce. Tak. Eee. A dál už se na tebe vyjadřovat nebudu, projeveš se jako totální mental, promiň. Tak. <laughs> Od toho, aby říkal, že porno je zlo, a myslím toho s fabulací, samozřejmě, samozřejmě, toho jiného. Já tady ale nemluvím o pornu pro boha, já tady. S... Maria, já tady mluvím o tom, že Twitch není porno platforma. A jsou tam nějaké podmínky a jsou tam nějaké zvyky a prostě přijde mi, přijde mi to přijde mi jako takový zvláštní uh, takhle se jako prodávat, ale zároveň dělat, že jakože ne, jo, jakože ty se chováš jako štětka na tom streamu a zároveň předstíráš, že ne, jo, je to takový jako na půl cesty a je to takový jako strašně zoufalý, divný, ubohé, uboze, Ubozen, nepřiznaný. Nedokážu pořádně, nedokážu pořádně říci, proč to na mě působí hůř než porno obyčejný. Jo. Dobrý, ahoj. Ahoj, loučím se s tebou. Měj se hezky. Tak. Pokud se chtějí prodávat, tak jdou na OnlyFans. Třeba, ale tam je to taky takový že si hraješ na to že jsi modelka a ve skutečnosti jsi prostě jenom štětka že jo? takže mě, mě, mě to přijde takový strašně to jak je to nepřiznaný to jak je to je prostě takový skrytý takový to no já vlastně nejsem kurva já vlastně nejsem pornohvězda, já jsem modelka na OnlyFans a Twitch streamerka <laughs> chápu chápu takže na tebe se chodí, chodí koukat z nějakého jiného důvodu, než se chodí koukat na porno. Jo, ta nepřiznanost toho a to, že si hrajeme na to, že to je jako něco jiného, mi připadá na tom ta tak, tak trochu nejzáhadnější, tak trochu nejdivnější. Hmm, viděl jsi, jak Jan špaček obnašuje obnašuje, obnažuje Ježíš Maria obnažuje duše demonstrantů demokratickými bombóny. Viděl jsem, že to video vydal, ale neměl jsem nikdy tu duševní schopnost si to pustit. Jan Špaček je zvláštní tvůrce. Jo, to je... Jan Špaček je ten typ tvůrce, na kterého fakt jako potřebuju mít náladu, abych se na to podíval. Je to... je to strašně, je, je pro mě strašně těžké se koukat na jeho videa, protože eh, ta úroveň toho cringe, který tam předvádí, je pro mě fakt jako těžko stravitelná, jestli mi rozumíte. Jo, ze začátku to byl takový zajímavý bizar, ale teďka už je to takový jako, že uhum, vím, co čekat, chápu, už mě to nešokuje, ta úroveň toho cringe už mě nešokuje, takže už to není takový to wow, a zároveň už, už vím, že to bude těžký a vlastně, že tam potkám pouze jenom jako cringe a přehnaný, přehnaný humor tohohle typu. A je to takový to jako, jo to video nebude nic zajímavého ve skutečnosti a chce mě jenom pobavit obrovským množstvím cringe. Což občas na to mám náladu, ale fakt jako musí to být taková ta specifická nálada. Hmm. Jaký je rozdíl mezi jejich předstíráním a clickbaitem? Clickbait je clickbait. To je prostě jenom pravda, která je napsaná zajímavě. To nemá spolu nic společného, mi přijde. Ale clickbait který je jako lživý, je samozřejmě divnost, ale já nepíšu lživý clickbaity. Já píšu clickbaity, které jsou buď zavádějící, anebo jsou s otazníkem. Takže, takže tak, jo, takový to mohl bych udělat video například Chce Petr Fiala, nebo opravdu chce Petr Fiala zavést totalitu ukrajinského typu? A to je jako otazník, takže a ve videu si odpovíme a zjistíme, že ne. Ale pokud by náhodou někoho zajímala odpověď na tuhle otázku, tak je samozřejmě super, že si může kliknout na takové video a zjistit to. Že jo. Tak. Nepoznám, jestli je špaček Mr. Satyry, nebo je prostě divný. Je to Mr. Satyry, ale hlavně Mr. Cringe hroznýho, takže, jak říkám, potřebuju, potřebuju na to mít opravdu náladu, abych to střebal, abych to strávil. Dej toho Davida pryč. Ještě jsme se k němu ani nedostali. Dej ho řešit. Dej ho pořešit. Mrknem na něj. To tohle. Zavři to. Mrknem na něj. Takže pročteme si tenhle článek, jo? Bude to výživné určitě velmi. Ježiši. Tak. Ivan David. Totalita ukrajinského typu BIS se snaží ovlivnit eurobol, eurovolby. Hmm. By se snaží ovlivnit volby do Evropského parlamentu a snaží se pomocí vládě přeměnit Českou republiku na totalitní stát ukrajinského typu. Varuje ve svém textu europoslanec Ivan David. Cíl je jasný. Jo, mimochodem, to, co tady předvádějí parlamentní listy, je falešná objektivita. Cíl je jasný. Máme za zájmy USA bojovat proti Rusku do posledního českého občana? BYS má ambice celounijní. Takže také do posledního Maďara, Slováka, Poláka, Rumuna a tak dále. Západu Unie se to zatím netýká. Španěl Josef Borrell, vysoký představitel EU pro zahraniční věci a bezpečnostní politiku, nám to jasně vysvětlil. Nemůžeme nechat Rusko vyhrát tuto válku, v opačném případě velmi utrpí zájmy Spojených států a Evropy. Není to jen o štědrosti, nejde e, o to podporovat Ukrajinu, protože Ukrajince milujeme. Je to v našem vlastním zájmu a je to také v zájmu Spojených států jako globálního hráče. Jo, ano, to je pravda, ale jakým způsobem tato slova potvrzují to, co říká e, tady Ivan David. To, co tady citoval Borel, tak to je naprostá realita. To je jednoduchá realita. Jasněji pro každého zabedněnce to říct nemohlo. Jde o zájem USA zachovat si postavení první velmoci. Byla zmíněna i Evropa? Pro každého zabedněnce, který jako zapomněl, že Evropa existuje a že má svoje vlastní zájmy a svoji vlastní politiku? Tak. Jde o zájem USA zachovat si postavení první velmoci? Postavení, které je ohroženo? Není. Uníní vazalové v roli nejvyšších. Unie není vazal. V roli nejvyšších představitelů zatím obětují zájmy občanů zemí EU. Nejdřív těch na východě, které si zprivatizovali. Nesprivatizovali. Zde si připomeneme jejich západní zvyky. Západní země jako koloniální velmoci po staletí vykrádali zbytek světa. Rusko taky. To své zájmy nechali bojovat jiné a bohatli. Je dobré připomínat Mnichovskou dohodu. Je dobré připomínat rok 68. Totiž zradu Anglie a Francie. Nebyla to zrada. Samozřejmě nás podle zvyku zradí kdykoliv znovu. Ne? E, podle zvyku? Zajímavé. Stalo se to jednou za velmi specifických podmínek, které bude velmi těžké zopakovat, ale jako, je, ok, jako vždycky. Dobře, Je podle zvyku. O můj bože. <laughs> SS divize Vazelů v celé Evropy táhly na Rusko, tehdy Sovětský svaz. Jo, ale to nemá s Anglií a Francí moc společného, že jo? Zase velmi spe specifická situace. Nacistické Německo, velmi těžko zopakovatelná e, zopatkovatelná věc. Šlo jeho zdroje, jako dnes a mnohokrát předtím. Metodu volby byla genocida. Jo, ale tak jako Rusko zase mnohokrát táhlo do Evropy. Cílem bylo dostat se do Evropy a získat obchodní styky a získat přístup k moři. Hm. Češi na východ s Hitlerem netáhli dejme tomu. Petr Fiala a spolupracovníci to dnes chtějí napravit a poslat české občany v prvních řadách. A kdo je ten Hitler, přesně? <laughs> Základní narrativ, tedy báchorka, že je Putin se nezastaví. Jo, to je divná věc, to by se, nemělo, to by se mělo začít komunikovat trochu jinak. E, co by tu hledal? Suroviny, těch má víc než dost. co by tu hledal? Jakoby, co tu hledali Rusové v minulém století? Divný pohled na důvod ruského imperialismu. Získat by mohl jen ztráty. Mm, ne, mohl by strašně moc získat. Třeba by mohl získat rozbití jednoty na to, což je velká, politi velký politický zisk. Hm. Motivem prý je, že je zlý a má imperiální choutky. Mm, to není motiv imperiální choutky. Ne, Putin má jako ano, má imperiální choutky, protože buduje imperium, obnovuje sovětský svaz a tak dále, ale především chce rozbít konkurenta. To, to, to není jako že je zlý, to je to, že je to Putin a vede ruskou říši, chce rozbít konkurenta, kterým je na to a Pokusy Rusa o, uh, Rusa o rozbití na to jsou nebezpečný pro nás, že jo. Takže je zlý, tyjo. Uh, takhle to snad ani nikdo nekomunikuje. Uh, tolik vládou propagovaný narrativ. Ale musel by být ještě navíc blbý. Uh, jakoby za určitého předpokladu ano, ale... jako za předpokladu, že by útočil na připravené a jednotné na to, tak to by byl blbej, to jako jo. Ale o tom se nebavíme, že jo? Nebo jako my lidi, jakože normální lidi, co se v tom pohybujeme jako pravidelně i na trošku vyšší úrovni, tak ne. Je možný, že Petr Fiala to takhle komunikuje. Já upřímně moc nevím, co To o tom říká Fiala, protože by to moc nezajímá. Uh, ale jo no, kápu ne takhle jako. pro mě fialově slova nemají vůbec žádnou, žádný vliv, žádný význam, protože většinou neřekne nic nového. naopak, často říká ještě věci, které já už jsem zjistil, že nejsou tak úplně tak jednoduché, jak říká, takže fialu vůbec neposloucháme. vojensky rusové zatím naštívili západní Evropu dvakrát. Poprvé dobili Paříž, když zdecimovali s pomocí mrazu Napoleonovu armádu. Po druhé, když dobili Berlín po porážce Hitlera. Yes. Západní Evropu. Dobře. Nebudeme mluvit o Maďarsku, Československu. Dobře. Západní Evropa. Což, jak se to bere. Ale dejme tomu. Borel je socialista. Hm, ok. To dnes nemá nic společného se, co, se sociální spravedlností. Je to jen módní převlek tzv. levice. Dobře. Dnes podporuje militarizaci, eskalaci válečného konfliktu a samozřejmě likvidaci hospodářství Unie pomocí Green Dealu a boroucí občanskou válku masovou Válku masovou imigrací, v tomto je skoro za jedno s lidovci. Pokud jde o přípravu války, tak v jednom šiku. Takže Borel, muž, který je u moci, má plán, jak ztratit moc. A, tím, a ten plán plný. Jakože jeho cílem je zničit ekonomiku a vyvolat občanskou válku. To, to je jako cíl. Takže cíl jednoho z vládnoucích člově lidí v EU je vyvolat občanskou válku, aby bylo riziko, že svoji moc ztratí velmi násilným způsobem. To je zajímavý cíl. V skutku, v skutku, velmi zajímavý cíl. To tak jako lidé mývají, že jo? většinou se chtějí zbavit své moci, kterou mají, a chtějí riskovat, že umřou během občanské války, kterou vyvolají. Dobře. Putin odsoudil vpád do Československa v roce 68, proč by to tedy tu chybu opakoval? Ehm, nevím, proč by to opakoval, kdo tady mluví o invazi do Československa. Tak. Občanům v Evropské unii se přestává líbit perspektiva krachujícího průmyslu a zemědělství a chudnutí většiny obyvatel. Ano, to jako musím říct, že poslední dva roky ekonomická stagnace a problémy nebylo to nic moc. ale jako ekonomické krizi, kapitalismus a tak dále, sinusoida. S tím jsme dobře seznámeni, my lidé, kteří máme základy ekonomiky ze střední školy, takže by nás to nemělo úplně překvapovat a měli bychom být trošku jako optimističtější do budoucna, protože tak nějak vždycky to nakonec dopadlo dobře. Uh, nelíbí se jim kriminalita, kriminalita a další problémy přichy, přicházející s imigrací. A už vůbec se jim nechce do války. Ano, to je to je pravda, ano. Uh, a co? Propaganda médií hlavního proudu do občanů hustí svoje narrativy. Horem dolem. Dál, řekni něco. Čím dál víc občané vidí rozdíl mezi propagandou a každodenní realitou. OK, řekni něco. Jaký rozdíly? O čem, o čem to mluvíš pro Boha? Řekni něco, neříkáš nic, říkáš hovna, říkáš věci, které nic neznamenají. Vnímají, že újmy, které cítí, jsou plodem současného systému. Proto rostou antisystémové strany. Jo, jakože ekonomická krize je způsobena systémem. Ano, říká se tomu kapitalismus, říká se tomu volný trh, říká se tomu cykly ekonomiky. Ano, je to způsobeno systémem, ve kterém žijeme, ale žádný jiný systém ještě nikoho bohatého neudělal. Takže... A? Jakoby jakým způsobem chceš dosáhnout bohatství a prosperity bez kapitalismu přesně? Chceš snad panoušek nerůstu, nebo komunismu, nebo feudalismu, nebo co, co tady chceš jako zavádět? kromě kapitalismu, který je, kromě regulovaného kapitalismu, co tady jako chceš zavádět, jsi komouš, nebo, nevím no, zajímavý, zajímavý, pohled, ano, to, co se děje, je systematická věc, je to věc, která je součástí kapitalistického dělání věcí, občas ten trh je prostě plný sraček, když bublina praskne, nebo se něco nevydaří, nebo přijde nějaká, nevím, pandemie, nebo válka, nebo do nějakého do nějakého způsobu dělání věcí někdo hodí vidle, tak to může jako ten systém jménem kapitalismus narušit. A tak se to musí nějakým způsobem zase skorigovat, opravit a zase najet na nějakou lepší, lepší vlnu. Že jo? Evropská unie má na potlačování těchto stráň a lidí svou jourovou pro evropské hodnoty, čele s cenzurou a nástupem totality, totality ke zvládnutí nespokojenosti. Cenzura. Jo, jako, vidíte to, jo? Cenzura, rozumíš? To slova máš na jednom z nejčtenějších plátků v Česku, svůj článek, máš svoje vlastní noviny a já tady o tebe, o tobě mluvím a o tvých názorech mluvím na YouTube, na americké síti. Ale jako, cenzura, ty krávo, Pojďme! Právě teďka kandiduješ do Evropského parlamentu, mluvíš o tom na jednom z nejčtenějších webů v Česku, a já tvoje názory streamuju na americké platformě pro každého, kdo si to bude chtít pustit. Jsi cenzurován. Je mi tě líto, fakt, jako je to hustý. V podstatě dizident. Tak. My antisystémoví jsme nálepkováni jako fašisté nebo nacisté. Já bych vás nálepkoval spíš jako kokoti, ale dobře. Jenže jsme to naopak my, kdo hájí demokracii proti jimi zaváděné totalitě. OK, jak? Nevidím jakýkoliv hájení čehokoliv před čímkoliv, jsi pouze debil, který chce moc a chce ji získat od lidí, kteří jsou tak trochu mimo. Protože nic si neřek a to, co si řek, jsou hovna, takže je to takový těžký. Petr Fiala, jako mnohokrát usvědčený lhář, se na Twitteru chlubí. Odhalili jsme pro ruskou síť, jasný, o tom budeme taky mluvit, ne, to bys se snaží zasáhnout do předvolebního boje. Oh. O. volbách do Evropského parlamentu na začátku června by se totiž mohlo stát, že by jejich systém skončil v propadešti dějin. Hmm. Čučkař, generál Koudelka, jako obvykle, nepředložil žádné důkazy. Jo, on ti totiž, šéf tajné služby, totiž vždycky, vždycky, když něco jako vyšetřuje, nebo když vždycky, když něco zjistí, tak první věc, kterou udělá je, že ten, koho bude vyšetřovat a koho sleduje, se dozví všechno. Pane David, vy jste nejspíš ten, kdo je jako na listu, že jo? protože jste absolutní komouská kunda. Takže z toho důvodu jako byste ty důkazy nedostal, protože o vás tady je řeč. <laughs> vy jste ten, kdo půjde do lochu, jako jo? takže ne no, jako zatím vám úplně nebudou říkat co a jak, abyste čistě teoreticky eh, jako nenašel nějakou kličku, jo? To je to, víš co, takový to zavoláš vrahovi, jakože máš důkazy a, a aby jako, když tak, nebo zavoláš vrahovi, že víš, že to byl, aby měl čas uh, smazat všechny možnosti, že jo? A dáš mu všechny ty věci, co máš a dáš mu to jakože, hm, takhle to je, tady máte pane vrah, tady máte všechny ty věci, co proti vám máme a co zatím prošetřujeme, tak jestli chcete, tak některé z těch důkazů můžete jako smazat třeba, pane vrah, jako. Co, co, kdybyste tady máte, jakoby, abyste věděl, jakoby, na co se připravit třeba, abyste mohli udělat nějaká opatření, tak tady máte. Bože. Uh, tak, dobře. Jen tvrzení, která by u žádného soudu neobstála. A řada systémových médií obvinění opakuje. Obvinění jsou směšná, ale postačující pro hloupého povrchního čtenáře zvyklého předem souhlasit s aktuální vrchností. Poslanec německého parlamentu Bystroň prý dostal peníze od jakého, jakési ruské agentury. Ano, kdykoliv za co, hluboké mlčení. Zavedli termín pro ruský, pro snahy zabránit eskalaci války a termín pro ukrajinský, pro podporovatele ukrajinského režimu vedoucího válku do posledního Ukrajince dál. Zabránění eskalace války. Pan e, nerozumí tomu, jakým způsobem se deeskalují války. Je hloupý celkově a myslí si, že mu na to skočíme, ale my mu na to neskočíme, protože my víme, že eskalace není nutně eskalací, ale existuje i věc jako eskalace k deeskalaci. A všechno je to daleko složitější než to říct v jednoduchém zbraně špatné, bez zbraní dobré, jo. Nga bunga a. Poslanec německého parlamentu, jasně, této agentuře prý poskytl rozhovor Paroubek, Klaus a řada dalších nes nesystémových politiků. No a? Ta. Doposud se někdo z nich, dopustil se někdo z nich trestného činu? Jakého? Kdy? Ne. Ne? Dobře. Tak nás, generále Koudelko, přestanete obtěžovat. Listina základních práv a svobod jasně říká, že každý má právo vyslovovat svoje názory a šířit je. Pro následování lidí, kteří nespáchali žádný trestný čin, to je základní znak právě zaváděné totality. Přesně proto byla založena Charta 77. A hanobící články dokonce uvádějí jména politiků, kteří si dovolili se zúčastnit semináře o budoucnosti Evropy. Co je na tom protizákonného? Nic? Nic? Tak co je údelkovi a Fialovi do toho? Ani se nedivím, že jim to vadí. Plánování budoucnosti Evropy by rádi utajili. Oh, můj. Uh, Petr Bystroň se o... O, jaká hrůza, OK. Zúčastnil konference hnutí trikolóra a považte, mluvil tam, mluvil tam. Trikolora je řádně registrované hnutí a Petr Bystroň obývá včera legálně. Co je bys do toho, jakým právem sleduje legální aktivity politických stran a snaží se ve veřejnosti zbudit dojem, že jde o nelegální aktivity. Hmm. To je strašně divný způsob, jak se na to kouká. On se snaží v naprosto běžné práci Bisky, která má podezření, že někdo spolupracuje s, aktivit, s řekněme podivně financovanými médii a spolupracuje s řekněme neúplně ne úplně transparentně, transparentně vystupujícími lidmi, jo, že tohle to jako sledování a podezření je jako něco, co by Biska neměla dělat. Jako takový to tajná služba by neměla tajně službit. <laughs> to, je, to je takový, že podivný, že jo. Ne, nepřipadá vám to jako hloupý? Takový jako divný, jako že tady říká tajná služba by neměla zjišťovat informace? Neměla by se zabývat věcmi, které působí podezřele? Třeba věcmi, odkud berou peníze lidé, kteří zastávají pro ruské narrativy a proč se tihle lidé setkávají s lidmi, které mají blízko k ruským tajným službám a tak. Možná je to věc, která by mohla někoho zaujmout a z toho důvodu by to mohlo jako jít vědět. No nic. Tak. Každý práv občan má právo činit vše, co není zákonem zakázáno. Naopak orgány státu smějí činit jen to, co jim zákon ukládají. Který zákon ukládá bys skandalizovat občany, kteří nečiní nic protiprávního? Zatím žádný. Ale 108 v parlamentu a 107 na hradě by rádi takové zákony zavedly. To, abychom se přiblížili jejich ideála, ideálu. Ukrajinskému režimu s jeho zákazem politických stran, zákazem médií a pronásledováním všech opozičních hlasů. Jo, no, tomu se říká výjimečný stav během, nebo válečný stav, tak. Proč to dělají? Je to projev slabosti, nejen nedostatku síly, ale i slabosti ducha. Lidé ve své velké většině chtějí žít s pravdou a sledovat svůj prospěch, vidí, vědí, že lež v cizím zájmu je dovede jen k úpadku všeho dočasu. Ježíš Maria. To, to byl zase konec, vole, moudrého proroka. Takové to všeho do času moudří vědí, ty vole, to je vždycky úplně, uh. Moudří vědí, tak je to a všeho do času a jen vyčkejte a už brzy. A lidé chtějí a uh. Pane bože, to jsme se zase něco dozvěděli. Hele, vlastně jsme se nedozvěděli mnoho věcí, jenomže se mu nelíbí, že Biska dělá svoji práci. A sice, že sleduje podezřelý lidi. Jo, je to takový, Biska sleduje podezřelé aktivity podezřelých lidí, kteří mají podezřelé zájmy. Kdo určuje, co, pode, co je podezřelé? No, tajná služba, že jo? Od toho tady je to prdele. Jako nikdo nebude tajné službě diktovat, co má nebo nemá považovat za podezřelé a za prověření hodné. <laughs> Já to prdele. jakým způsobem? Jakým způsobem byste měli odhalit nelegální aktivity, kdybyste neskoumali chování lidí, kteří do té doby se cho... jak cho... Jak chcete zjistit nelegální aktivity, když neskoumáte, jestli někdo nedělá nelegální aktivity? Jo, to je takové to, jakým způsobem si může Biska dovolit sledovat někoho, kdo dělá všechno legálně? Měčho možná proto, aby zjistila, jestli náhodou dělá všechno legálně? Třeba, například Ježíš Maria. Kdyby Biska věděla, nebo kdyby, kdyby se vědělo, že ten člověk dělá věci nelegálně, tak ho nemusí Biska sledovat nebo o něm zjišťovat věci, prostě by ho policie jela zatknout, protože by se vědělo, že dělá nelegálně věci. Ale je... to je tak stupidní, jakože Ježíš Maria. Jo. Jako neskutečně stupidní. A nejhorší na tom je, že ti lidi si prostě neuvědomí, od čeho ta tajná služba je a co jako má dělat. Když má tajná služba nějaké podezření, třeba na to, že někdo spolupracuje se státem, který úplně nemá v zájmu naše nejvyšší dobro, je přece zcela logické, že to prověří a že to jako chce zjistit. Tak on nechce, aby mu na to přišli, ne? No, ano, on, na to, on nechce, aby mu na to přišli, ale to je kurva práce tajné služby zjišťovat, jestli náhodou někdo nedělá nějaký píčoviny, pokud existuje nějaký důvodný podezření. Kriste Ježíši, to je. A hlavně, jakým způsobem jakým způsobem se to snaží šroubovat, tak jakože, mm, jak je možné, že to Biska dělá, jak je možné, že tajná služba dělá svoji práci. A pokud jako ne, ne, je to vůbec možné, je to je vůbec něco, co by tajná služba měla dělat? A já se pak ptám, a co jiného kurva by měla dělat tajná služba, než dělat tohle? Jako co jiného by měla tajná služba dělat, než působit takhle? Jako pokud chceš mít, pokud chceš mít absolutní prostor pro to dělat si, co chceš, tak je dobrý nápad zrušit tajnou službu třeba, jo? Ale jako od toho jí máme. Ježiši. Hmm. Oh. Mm -mm, co tady řešíte? Důvěřuj, ale prověřuj, tak nějak. Proč si myslíš, že je u nás parlamentní nikoliv přímá demokracie? Jednoduše proto, aby vládě nebylo vidět pod prsty? Ne, je to z toho důvodu, že lidi jsou idioti. Uh, hele, teď si mě připomněl Zeman Miloš, sám prohlásil, že s teroristy, s, že se s teroristy nevyjednává, s ter, co? Bože, teď si mě připomněl, Zeman Miloš sám prohlásil, že s teroristy a nevyjednává, s teroristy se bojuje. Je to tak, že ozbrojené, obr, ozbrojený civilista Ježíše Kriste! Kryptický heavy metalista, je napsal do četu a já z toho chytám schýzu. Znova. Hele, teď si mě připomněl. Miloš Zeman sám prohlásil, že s teroristy se nevyjednává, s teroristy se bojuje. Je to tak, že ozbrojený cizinec civilista je terorista? Ne. Dobře. Příště, až se budeš snažit něco napsat, tak to aspoň třikrát přečti. Či to byl nápad zvolit do vlády takový idioty? A ne, podle mě ve vládě nesedí Andrej Babiš, ani Alena Šilerová, ani Tomi Okamura. Ale, či to byl nápad většiny obyvatel této země? Oh. Jo. Jak jsem to myslel, že lidi jsou idioti? Je to úplně jednoduchý, že Většina lidí prostě nemá čas na to, aby zjišťovala většinu informací a většinu věcí ohledně toho, C, jaký budou mít dopady jejich případný rozhodnutí. Takový to, víš co? Máme referendum o vystoupení z Evropské unie. A já se budu teda jakožto člověk rozhodovat, jestli chci, roz, jestli chci vystoupit z Evropské unie nebo nechci, na základě čeho udělám to rozhodnutí. Na základě toho, že jsem věnoval desítky, možná stovky hodin studiu toho, jak funguje Evropská unie a vyslechnu si názory odborníků? Ne, že jo? Tohle rozhodnutí rozhodně neudělám na základě tohoto. Tohle rozhodnutí většina lidí udělá na základě toho, co si přečte v pár článcích nebo co někde zaslechne. Protože, tak, tak, jakože, protože lidi jsou idioti, nezodpovědní idioti. Z toho důvodu máme parlamentní volby. Protože parta těchto nezodpovědných idiotů si zvolí 200 menších idiotů, kteří mají na práci nebýt takový idioti jako 10 milionů těch ostatních idiotů. A z toho důvodu parlamentní demokracie je prostě pro Česko lepší, protože je to takový, že idioti zvolí pár idiotů, co jsou ale menší idioti a mají čas na to nebýt idioti. Tak by to jako mělo ideálně fungovat, že jo. Aby ty nemusel se za, zasírat s každou píčovinou, tak zvolíš nějakého člověka, který se za tebe bude těma píčovinama zasírat. Tak jako, takhle, takhle bych to řekl, že tohle je důvod existence parlamentní demokracie. Jo? Já bych sem nechtěl mít přímou demokracii, protože to by znamenalo, že bych musel furt se rozhodovat, furt dělat nějaké rozhodnutí a furt si něco procházet a furt něco studovat, pokud bych jsem chtěl dělat zodpovědný rozhodnutí. Takhle mi stačí se prostě párkrát za rok podívat na to, co ta strana teda jako dělá, projít si pár věcí aspoň a pak si prostudovat, co teda dělali, nedělali, chtějí dělat během voleb. Jasně, stejně ten nejzodpovědnější přístup je v podstatě to, že tady supluješ, supluješ přímou demokracii a sice, že všechno, co ta strana, kterou si zvolil, dělá, tak pod, jako podřizuješ nějaké své vlastní kontrole toho, co teda dělají. A to je takové, že tohle by měl zodpovědný volič dělat, takže ale jako zodpovědný volič by reálně Zopovědný volič by především neměl potřebovat parlamentní demokracii. Jo? To, že my nemáme zopovědný voliče prostě. Z toho důvodu je dobrý nápad mít tu parlamentní demokracii, aby za nás, za idioty, rozhodovali nějací menší idioti. To je de facto oligarchie? Ne. Oligarchie je, když máš v zemi několik bohatých lidí, kteří vlastně většinu majetku a tohle bohatství, které získali v soukromé sféře, využijí k tomu, aby získali moc ve veřejné sféře a svůj moc ve veřejné sféře využijí k tomu, aby získali ještě více majetku v soukromé sféře. To je oligarchie. Vystoupit z EU a udělat pořádný hranice s opevněním, než dorazí rudá armáda, tak to uhájíme. Jo, přesně. To je můj debil. Pítivá houba. Je Babiš oligarcha? Ano. Babiš je perfektní definice oligarchy. A podle čeho volíš ty idioty? Podle reklam. Podle toho, kdo do té... Podle toho, kdo do svého lobby více investuje. Vy Babiš. Ano, volíš... Ty idioty volíš podle reklam, ale pořád je lepší zvolit na základě reklamních píčovin idioty, kteří pak ve výsledku většinu z toho, co říkají v reklamách, jako neudělají, nebo to udělají nějak šikovnějc, než abys přímo volil ty debility, jo, prostě místo toho, abys přímo volil, kterou debilitu uděláme, na, na základě svého debilního mozku, tak volíš jenom debily na základě debilních prohlášení a ty debilové pak ve výsledku nejsou takový debilové, jak se tvářili. A kdyby ti debilové nebyli takový debilové, jak se, nebo se netvářili jako debilové, tak většinou tvůj hlas nedostanou. Jo? Je to prostě takový, že klasicky lidi zvolení za ANO nebo za SPD ve skutečnosti nejsou takový debilové, jak se tváří na billboardech. Ale oni se musí tvářit jako debilové a říkat debilní věci, aby ty debilové z ulic vůbec zvolili. Že jo? Jo? No a pak ve výsledku, když ty debily zvolíte, tak oni pak dělají tu práci trošku jako seriózněji, aby měli nějaký pořádný výsledky, aby neudělali úplnou píčovinu a aby se třeba dostali do toho parlamentu znova, že jo? jo. takže prostě máme tady 10 milionů debilů a ty potřebují prostě mít nějaký jiný debily, který nejsou takový debilové. Aby jsme to tady nějakým způsobem vedli. Nějakým logickým v pohodě způsobem a vedli to úplně do šílených sraček. Ve skutečnosti stejně lidi volí podle toho, kdo má vtipnější předvodní spot. Ne. Lidi volí podle toho, Lidi volí podle toho, koho volí už delší dobu a volí podle sympatií většinou. Většinou podle sympatií a podle nějakého způsobu vyjadřování a podle způsobu nějakého takového jako hele ten vypadá, že je schopnej, podívejte se, má nějaký nějakou kariéru třeba za sebou a tak a když tohle ten člověk byl schopný dělat takovou dobu takhle důležitou věc tak asi bude schopný dělat nějakou jinou důležitou věc být premiér protože když, když tohle ten člověk prostě je takový jako vzdělaný a vedl vysokou školu a, a co já vím co ještě tak asi bude docela inteligentní což je fajn věc být inteligentní je dobrý vedl vysokou školu takže asi nějaká manažeřina boom bude to premiér bude mít chytrýho manažera takovýho trošku jako a tada máš fialu, že jo. A nebo, hele, tenhle ten člověk je miliardář v soukromí sféře, takže jako by asi je nějaký pracovitý nebo něco takového, jinak by přece nebyl miliardář. Pokud není pracovitý, tak aspoň umí chodit v nějakém biznisu nebo tak, což je asi fajn. Kromě toho řídil firmu, což je dost podobný jako stát, protože tak taky máš podřízený, bla, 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 manažerství, bla, bla, bla by asi mohl být dobrý premiér, protože byl dobrý podnikatel, jo, že už jako vybudoval něco, má nějaký prostě skills. Jo, takže takhle skoro rozhodují, takhle, takhle divně. No. To, to jsme my a, a umí prostě chodit v dotacích. Že jo, a prostě li, lidský rozhodování o tom, koho budou volit, jsou strašně debilní. Že jo, většinou vůbec nejsou objektivní, je to pocitová věc. a tak Je to vlastně takový, že ten člověk většinu času... Jen tak, jak si řekne, tak jako koho budu volit. já Jsem slyšel, že tamhle ten je docela v pohodě, jako toho budu volit a dobrý, že jo. Většina lidí prostě to vůbec nezajímá, pořádně to neřešejí a nemají čas to nějak jako zjišťovat ani náladu. Když přijdou ty volby, tak si přečtou pár článků, třeba ti zodpovědnější z nich a dobrý, že jo. Jak vlastně Babiš přišel ke svému bohatství a moci? Abych se, prav... Abych se přiznal, já nevím. Jo, já jsem si to nestačil pořádně nastudovat za ty roky, jak to teda Babiš všechno udělal. Ale zjednodušeně řečeno, co jsem tak zaslech a ano, je to, co jsem tak zaslech zjednodušeně řečeno, tak Babiš byl dříve v ekonomické části STB, nebo minimálně byl jako nějaký obchodník pro Československo v nějak v Maroku tuším, že to bylo. A a díky tomu měl spoustu kontaktů a uměl v tom chodit daleko lépe než kde jaký jouda tady tady v Česku. A pak když přišla revoluce, tak měl daleko, řekněme, delší prsty a dostal se daleko jednodušeji k nějakým těm privatizačním věcem. A upřímně nevím, jo. Já vlastně ani nechci moc to říkat, protože nevím. Takže je to takový... Takový to, Ale hele, jeho, jeho bohatství v podstatě pochází z kontaktů, které nabral, když byl v STB, e, z toho, že měl lepší přehled o ekonomických věcech, než většina lidí v Česku, z toho, že dobře privatizoval a z toho, že dobře šmelil s evropskýma dotacema. V podstatě takový čtyři body, jak Babiš získal svoje prachy. Rozhodně to nebylo tak, že začal na malém polejíčku, s malou farmou, a díky tomu, že měl tak fucking osm awesome obilí, tak ovládl polovinu České republiky. <laughs> jo, prostě, babiš, babiš není klasický podnikatel. Není to prostě podnikatel, který začíná od ničeho, jo? Dokonce to ani není podnikatel typu Ilona Maska, který měl bohatý rodiče, kteří mu dali prachy na to, aby založil firmu. Je to prostě. Člověk, který využil znalostí a neférového způsobu dělání věcí v době komunismu a na základě toho se obohatil. Jeho otec působil jako vedoucí pracovník zahraničního obchodu. No, v podstatě. Takže měl kontakty, měl vzdělání, měl přehled, byl jednohoký mezi slepými, využil toho a dobrý. Davide Rábe, čau, vítej tady, jak smáš my tady řešíme prostě spoustu divných věcí. Dneska, dneska, je to takový divoký trochu. Tak. Tomio! Okamura se obává velkého spiknutí bis s cílem zničit jeho vlasteneckou stranu. Forum 24 píše. Tomio Okamura tuší velké spiknutí, které má údajně za cíl zlikvidovat jeho stranu. Ty vole, máme tady... Bože, Já jsem, chat, já jsem si chtěl koupit tuhle věc. Tuhle věc jsem si chtěl koupit, řekl jsem si, jo, to vypadá dobře. Zběratelská mince ze stříbra. A pak jsem si, pak jsem zjistil, že to stojí a korun a pak, že to je z ocely a je to prostě jenom takový jako zběratelský předmět. Není to, nemá to žádnou investiční hodnotu. To prostě mě to zklamalo, no. Tak, ale. Na svém Facebooku vydal varování. Minulý týden mě byl předán dopis, jehož obsahem je informace, že Bezpečnostní informační služba provádí činnost v rámci operace krycí, s krycím názvem Vulterien, jejíž cílem má být destrukce a následný rozpad hnutí SPD jako hlavní vlastenecké síly v ČR. V této souvislosti vyzýváme členy SPD k jednotě, aby si dávali pozor na možné provokace, které mohou naše hnutí poškodit. S obsahem dopisu jsem seznámil předsednictvo hnutí SPD. Může to být pravda, ale může se také jednat o cílenou provokaci. Klasický Tomio. Klasická Tomiovina. Prezentuje svoji konspirační strážskou teorii a pak řekne a možná ne. <laughs> ale škody již byly napáchány a ta poslední věta, která je tady pro právní účely, vůbec nikoho nezajímá. Klasický, klasický Tomio. O chce informovat významné osoby také prezidenta Zemana. Zeman není prezident, jestli jste si toho náhodou nevšimli. tak na tom celkem moc nesejde. Co? O chce informovat významné osoby, také prezidenta Zemana, tak na tom celkem moc nesejde. To jsem asi nepochopil, co tady dělá tahle věta. Zajímavé je, ale ta Zajímavá je ale ta výzva vlastních členů k jednotě a aby si dávali pozor na provokace. Ono je asi pro členy SPD těžké si představit, ale v znějšku se to jeví tak, že nejvíc kompromitujícího materiálu produkují sami členové, třeba kácením stromů na trať, OK? Dobře, ale alegorie. A především činovníci z vedení strany. Přirozeně na ty je nejvíc vidět. Nesnad, že by měli tak provokativní myšlenky, nebo že by aspoň vzbuzovali strach jako významná síla, ale protože jsou směšní, dobře, blbost, to zase píčovaná, to je debentní článek prostě. A. Ale tak aspoň, tady, aspoň, aspoň jsme tady dostali to tvrzení Tomia. Zdroj bych poprosil Forum 24. Máme zdroj, prosím vás aspoň. Nemáme, Super, absolutně otřesný článek. Nemáme zdroj, je to zaujaté, to není článek, že jo, to je komentář. Dobře, je to komentář. OK, takže to ani není článek. Já. Tak to jsem si vybral špatný zdroj. Ježiši. Tak já si fakt budu muset najít to, co to mi opsal na Facebook. Teď jsem došel. Watch D. Hele, jde v podstatě o to, že Tomio se skládal svoji politickou partaj z lidí, kteří jsou politicky úplně na no, naproti sobě. Jo? Máš tady Ivana Davida. Komouše. A ten je na druhém místě v kandidáce za, uh, za Machem. Jo? Což je libertarián. Takže SPD má na jedné kandidáce do Evropského parlamentu komunistu. A... Nebo levičáka prostě. Že jo? Radikálního levičáka. A na druhém, místě, na, na druhém místě, má prostě radikálního levičáka Ivana Davida. A na prvním místě má Macha, libertariána. A na třetím místě má Zuzenu Majerovou. Což je prostě bývalá ODS. Jo, takže... <laughs> s touhle kandidátkou se nedivím, že se to mi bojí, že se mu to rozpadne. Ale kromě toho, Kromě toho biska, tak trochu čuchá a tak trochu čuje nějaké ruské aktivity v politických sférách. A vypadá to, že Tomio má staženou prdel, koho z jeho je, nakonec odhalej, že je proruskej a že je to placená svině. Prostě serou magi nevědí od koho v minulosti vzali peníze a teď se bojí, který koslivec na ně vypadne. Jo, v podstatě, v podstatě pené si to zhrnul úplně perfektně. Emilík, že se to nezvládlo sám říct, tak to hezky. Tak, Babiše podpořili členové STB a tajné, tajného kmotra v Německu, 450 milionů, což je. Babiše koupili členové... Bože, neumím číst. Babiše podpořili členové STB z tajného konta, jo, konta, ne Kmotra, jo, z tajného konta v Německu, 450 miliony, Koupil, koupili chemopotrel a pak tam bílý koně, jo, byli bílý koně, pane bože, nemůžeš to napsat nějak normálně? <laughs> a všechno zůstalo oficiálně Babišovi. E, nejspíš jsou tam tajné tajné společníci, bývalí STBáci. Rambotere, ty jsi taky to napsal jako totální megalodon. Proč to prostě, proč prostě nepíšete jako lidi pro boha? Používejte čárky, tečky. To se pak nedá, nedá číst prostě. To mi u Facebook ne? Hm. Mm -mm. Jednou se ta paranoia musí prožrat i skrze silnou mysl. Mm -hmm. mm, vypadá to, že dneska nebude článek se ženami v plavkách. Mm, bohužel, tyjo, dneska tady máme nějaký robzony nebo co? Jaký vysavač, jako to zajímá. Tyjo? Ach jo. <laughs> Když chci vysavač, po pořídím si ženu. Bože, Roboti, prostě. Berou nám práci. Berou nám ženy. Mm, mm, mm. Zničit SPD by byla obrovská chyba, protože by jejich voliče mohli pochytat radikálnější a schopnější partaje. Jo. Určitě. Jsem pro. Dnes kolem 70 sledujících, co přidat zase něco o hloubkých zvířatkách, jako třeba kuťátka? Neřešíme sledující. Uh, Petr Tuma, já budu volit, jo vlastně, to je pro někoho jiného. Okamura nejspíš žádný prachy nevzal, on není zase tak blbej, ale do strany si natahal spoustu idiotů, kteří toho jsou schopni. Jo, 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 o tom jsme tady mluvili právě, že kdo ví a, a, hlavně neví, prostě, co na ně vypadne, že jo. Takže se snaží už předem dělat takovouhle kontraakci. Ale je to prostě kontraakce, kdy v podstatě jenom kvůli tomu, aby si kryl prdel, tak tady pro spoustu lidí rozbíjí důvěryhodnost v českou tajnou službu. Jo, totální, totální destrující způsob dělání politiky. Naprosto šílený, jo, naprosto šílený, co tady předvádíš. Tak. V rozkrytí pro ruské sítě pomohla BIS i ukrajinská tajná služba. Okay. Ukrajinská tajná služba SBU pomohla české kontrarozvědce odhalit pro ruskou vlivovou síť v Praze, zaměřující se na eurovolby. Informace v neděli zveřejnila ukrajinská tisková agentura Uni, Uni Ukrinform s odvoláním na své zdroje. Já dneska neumím číst, tyjo, ale to se mi děje občas. Občas mám takový den, kdy prostě nezvládám. Co obrovský ADHD. Hmm. Tak. Praze zasadila ránu ruské propagandě, Putinovi lidé vězení uniknou. Okay. Putinův přítel řídil ze srdce Prahy operaci s cílem narušit v Evropě volby a financovat politiky zahraničí nahrávající ruským zájmům. Seznam zprávy přináší opovědi na otázky k rozsáhlé operaci kontrarozvědky BIS. Článek si také můžete poslechnout v audioverzi. 8 minut, jo, tak to ne. Tarné služby dlouhodobě varují předtím, že se rusové pokoušejí v západních zemích roz, rozklížit podporu Ukrajiny a diskreditovat v očích občanů domácí instituce i orgány EU. Jasně. Jak ruská vlivová operace vypadala? Web Voice of Europe má své kořeny v Nizozemsku, kde byl před lety zapojený na krajní pravici a měl poměrně velký mezinárodní zásah. Zhruba před rokem značka, značku převzalo stejnojmenné České seročko. Sídlí v Pražské Krakovské ulici v budově firmy, která nabízí pro najem kanceláří. Voice of Europe je si se v obchodním rejstříku napsána na polského občana. Podle odhalení BIS ale ve skutečnosti českou firmu ovládal oligarcha Viktor Volodymirovič Medvedevčuk, jehož dcera má zachmotra přímo Vladimíra Putina. Mediální magnát Medvedčuk dlouhodobě na Ukrajině působil ve prospěch Ruska. Jasně, nakonec byl obviněn z velezrady, nebo z vlasti zrady. V roce 22 ho Ukrajinci vyměnili za zajaté bojovníky pluku Azov. Rusové na to přistoupili přesto, že pro ně měli mimořádnou propagandistickou hodnotu. Medvedčuk podle toho, co zjistila BIS na Voice of Europe, spolupracoval s dalším, někdejším proruským politikem Ukrajiny, Artyomem Marčevským. I on zmizel z Ukrajiny po obviněních z kolaborace s Ruskem, na rozděl od médy Medvědčuka, ale v tichosti přesídlil do Prahy. Jo, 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 jo. Tak, byl na výplatní pásce Rusův někdo z Česka? Dle dostupných informací BIS takové předání peněz nezmonitorovala a odmítají ho i čeští respondenti, jejichž názorům dával web prostor. Voice of Europe eh, reportoval z akcí, kterých se účastnili politici Trikolory a SPD Tomio Okamury. Portálu, posky, portálu poskytl v minulosti rozhovor také například ex-premiér ex Jiří Paroubek, ex-prezident Václav Klaus, ex-ministr zahraničí Cyril Svoboda nebo pořadatel protivládních demonstrací a zakladatel strany pro Jindřich Reichl. Muži trvají na tom, že o napojení webu na Putinův režim nevěděli. Pro ruské webové operace je nicméně typické i to, že fungují jako amplion pro názory, které vyhovují zájmům režimu Vladimíra Putina. Jejich nositelé a o fungování nutně vidět nemusí. Jo, to je asi taková ta věc, kterou nejspíš víte, ale jenom tak zopakuju, že ono, ono, to nebývá tak, že by si ruský agent, nebo rusko, že, jo, že by si nějaký ten ruský informátor, nebo propagandista, nebo prostě agent, kurva, já nemůžu najít pořádný slovo pro to, co to je, ale je to prostě agent, ale není to agent jako agent, ale je to agent jako agent, chápeme se, asi těžko, že jo, protože mluvím jako retard. Ale není to tak, že by si vyhledal někoho, kdo vůbec, ale vůbec nemá rád Rusko, zaplatil mu spoustu peněz a ten, kdo nemá rád Rusko, najednou začal říkat věci pro Rusko. On si prostě vyhledá někoho, kdo má rád Rusko, říká věci pro Rusko a tomu někomu buď dá peníze, anebo mu dá prostor v nějakým médiu, který zesílí jeho názory. Takže jo, takhle to taky může fungovat. Balda nebyl členem SPD, ale jejich sympatizantem. Já vím, a co? BIS 1, že BIS 1 je jasný, když to dělá Polsko a jiné země, zajišťuje se jak moc. A zjišťuje se, jak moc Rusko ovlivňuje nebo se snaží politiku. Ale přijde mi to, nebo dneska všichni píšete jako úplní kokoti. Možná mám dneska nějak rozbitej mozek a nezvládám prostě číst správně, ale mně přijde, že všichni píšete jak degeneráti, úplně divně poskládaný věty, a vůbec jako. Ah. Vůbec se to nedá pořádně číst a píšete to, jak kdybyste by schválně chtěli dělat jazykolami. <laughs> Nevím. Proč to děláte? prostě? Pište to jinak. Ať se to dá číst prostě. Ah. Bože. Tak. To je to, že je první den práce po Velikonocích. Jo, jste vožhrali ještě všichni. Tak. Pro ruskou vlivou síť pomohla Česku odhalit i ukrajinská tajná služba, jasně. Ty jo, já nevím, jestli o tomhle vím dost, abych o tom uh, mohl teďka dělat video. Ale minimálně o tom, že Fiala zavádí totalitu ukrajinského typu, bych videjko udělat mohl, co říkáte. To je taková ta, to je taková ta legrační věc. To je taková ta legrační věc, která by mohla být docela zajímavá. Plus do toho tady přihodíme Tomia, který má staženou prdel. A to, jakým způsobem, co rozkryla BIS, asi zatím nechám být, protože tomu se budu muset ještě trochu pověnovat. Mě, mě, rozčiluje, jakým způsobem jsem to, jsem to slyšel vlastně jako jeden mezi prvníma lidma, když o tom začal reportovat Deník N nebo něco takového, před tyjo, asi dvěma týdny pomalu. A mi přijde, že o tom se že se o tom začalo psát teprve teďka, ale ne, to tady už to je třeba, no jo, je to 31. jasně. A že to tady prostě prosáklo do těch médií jako nedávno, prostě před, před několika dny. A pořádně, jako by se to nereportovalo do prdele. Ale... A hlavně, že jsem si, že jsem si e, nedal čas, že už o tom dávno nema, nevím, že už to dávno nemám naštudovaný. Takže teďka prostě... Ach, zase nestíhám. Proč o tom už dávno nepsali? Teď už je, to je tak týden star, stará zpráva, proč se o tom, kurva, dozvídám z médií teprve teď? Že jsem tam mě srát, začnete dělat, začnete dělat správně svoji práci. Vy kundy vole. A já hlavně, že jsem si tady desetkrát mohl přečíst o tom, že písek je ve vzduchu. Vole. Ale to, že BIS vole rozkrývá uh, sítě ruských agentů napojených na politiky před volbama, ale to mi, to mi řeknete o týden později, protože kurva, zpráva o tom, že bude ve vzduchu písek, byla asi fakt tak důležitá, že jsem o ní musel číst každý den. Debilové, totální vole, Ty, media, ty mediální prostitutí vůbec neumějí dělat svoji práci, a já to tady musím hrabat ze dna A teprve, když se to prostě vydá, tak to je prostě o týden pozdějíc a ještě to je úplně debilní a úplně nepřehledný. Kriste Ježíši. Že se někdo snaží ovlivnit eurovolby, to je snad jasné. Ano. No a co? že je to jasný. No a co, že je to jasný? To, že je to jasný, přece neznamená, že to není problém, to píč. Ha! Ah, ježiši, vole! Toto je zase za argumenty, proč jste... divný, ah, pro, proč jste divní? jste tak divní? Že to je snad jasné, jak kurva je... Jak jasné? Tak ano, je to jasné, ale... To je jasný, že je to jasný. Pojďme dál. Jaj. Mě už, mě už tady jebne, mě, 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 už z vás jebne, já už to nezvládám, já už to nestíhám, já už prostě ne, nefunguju, já už nefunguju. Ahoj, rosoné Vokursone, ahoj. Mental breakdown, nemám mental breakdown, já, já vás prostě jenom nezvládám. Tak. Hmm. A to je zase takový téma, co o tom mám říct? Mám o tom říkat kapitán jako jakože Fiala není totalitní vůdce, nebo? Jak tohle komunikovat zase? Jak tohle mám zase komunikovat? Mám pocit, že kdybych tohle komunikoval, tak to je jak pro totální debily. Eh. Hmm. Musím si udělat kostru. Takže. Co se teď děje? Děje ohledně SPD. A BIS. Co tvrdí Ivan David. Posunuli čas na letní, proto mi jebe. To je taky možný. Pak se mi spí. Mě napadl názor, že světu mnohem více uškodili lidi, kteří vymysleli za komušu dogma a pohled Rusů, že oni jsou lepší než Západ a argumentují LGBT+, a nezaměstnaností a kvůli tomu chtějí Rusy válku. Já už nikdy nebudu streamovat po velikonocích, protože tohle zase nedává smysl, co jsi napsal. Co to zase je? Co to zase je? Petře Tumo. Co jsi to zase napsal? Hmm. Lidem je jedno, kdo vládne, hlavně, že máslo stojí 30 korun a vše ostatní je jedno, i kdyby to bylo z 50% polský margarín. Jak komu zase? A je snad problém udělat rozhovor pro noviny? XY je snad svoboda slova nebo ne? Jo, je jedno. Ale. Ne za předpokladu, že ty noviny jsou financovaný státem, který by tady neměl mít aktivity, že jo? A státem, který je otevřeně nepřátelský. Takže to je něco, co je takový jako problematický. <hým> jo, co by třeba mohlo i někoho zajímat. Já upřímně ani nevím, jestli je třeba problém, nějak zákonný problém, kdyby třeba Tomio Okamura vzal peníze, prostě i kdyby Tomio Okamura jel teďka do Moskvy, vzal si kufřík od Putina s penězma, vrátil se zpátky a začal říkat pro ruský věci. Je to problém? Zákonný problém? Dostal zaplaceno za to, aby říkal názory, které jsou pro ruský. Dobře, pro, pro ruský názory nejsou trestná činnost, to se může. A vzít si peníze z Ruska taky není těž, jako špatně. Nebo jako není to nezákonný, že jo. Tak otázka zní, co se kurva řeší. <laughs> Zase, že jo, to je jako, jako, o co tady jde? Nebo je to, je to, je to nezákonný? Mně to nepřipadá jako něco, co by mělo, co je postihnutý jak zákonem. Jasně, je to hovadina, je to hovno, je to špatně, je to nemorální a je to dementní a lidi by to měli vědět, ale jakoby, je to, je to něco? Není hmm. to korupce? Jakoby svým způsobem by mohla, no. A nebo je to prostě sponzorství? Jo, dobře, ale za předpokladu, dobře, tak, tak ne, tak Okamura neříká pro ruský věci, protože dostal zaplaceno, On nejdřív začal říkat pro ruský věci a až potom dostal zaplaceno jako sponzorský dár. Jako, I kdyby Vladimír Putin prostě přivezl kufřík s penězma a dal to prostě Okamurovi na veřejnosti a přelal mu to a řekl děkuji, že říkáš pro ruský věci, pokračuj v tom dobrá práce. Tak to přece není něco, za co by měl Okamura být jako zákonně nějak popotahovaný, ne? teď obha obhajuješ Reichla? Já neobhajuji Reichla, já neříkám, že to není strážský, já jenom se ptám, jako, jestli to je nějak nezákonný, protože mně přijde, že není. Že to, čistě je to jenom sponzorství. A dostávat peníze z Ruska není trestný. Tudíž, ehem, eh, tudíž, eh, co je ten problém, kdyby to tak bylo? No, kdyby to tak bylo, tak je to takový jako... Co vlastně udělali, ty vole? Co vlastně udělali špatného, nezákonného nebo, nebo protiprávního? Nic. Nebo udělali něco špatného? Je to takový, že... úplatek To není uplatek, to je sponzorský dar. To je stejný, jako kdyby ty teďka přišel, protože se ti líbí moje názory, dal mi prostě, pro prostě donate tisícovku a řekl, Lukáši, dobrá práce, pokračuj v tom, co děláš. Co mě neuplatil, to jsi mi prostě jenom podpořil. A samozřejmě je to taková, taková ta věc, která blbě vypadá v předvolební kampani, jakože ho, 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 tyhle strany dostávají peníze z Ruska. No a co ale ve výsledku, že jo? Hmm, jde o to, jestli dostávali peníze a věděli, že dostávají peníze za to, aby říkali pro ruské názory a tím uškodili účasti voličů. A tím si uškodili účasti voličů. Jaké části voličů? Jako myslíš, že lidé, co jsou co jsou proruští jakože zdarma, tak by si řekli, ty vole SPD je proruská jenom protože jim za to zaplatili, tak ty volit nebudu. Nebo jako, co, je, co, co přesně, jakých voličů? SPD volí někoho, kdo není pro to bych, si, to bych neřekl. Jo, takže v tomhle ohledu, ne no, já se tady snažím přijít na to. Vzal si sprášek. Nevzal! Nevzal. Můžu se se napravit. Já, když jsem něco povedal, tak to bylo vytrhnuté z kontextu. Sponzor z Ukrajiny, Slava Ukrajiny. Jebeti! jsi přepsal v desetinný čárce, ne? Takže ty si právě poslal pět tisíc korun, Davide Rábe, posral se v kyně, Díky moc. Ej, díky moc. sponsor z Ukrajiny, sláva Ukrajiny. <laughs> ano, Ukrajiny mi poslala pět tisíc korun. Takže asi, tak nějak tušíte. Tak nějak tušíte. <laughs> Uh, proč tady říkám ty názory, co říkám, no a evidentně bych v tom měl pokračovat. Jo, díky moc, já nevím, jakým způsobem se po... Jakým způsobem se děkuje za 5 nevím. Kdyby jsem byl slečná, tak se tady rozbrečím a řeknu Děkuji, do videa rábe. A, a budu strašně emoční. Uh, ale uh, jelikož jsem muž, tak by to působilo zvláštně a podivně podbízivě, tak řeknu prostě jenom Děkuji ti moc, džentlmene. A zase příště. Dobrá práce. Cením, že jsi schopen vydělat takový hrozný prachy. Tak. Ozík Martin. 40 lomeno 2009 sbírky. Paragraf 309. Vlasti zrada. Občan České republiky, který ve spojení s cizí mocí nebo cizím činitelem spáchá trestný čin rozvracení republiky teroristického útoku teroru. Toho se nedopustil nikdo. To byl Dark Pavel. Já jsem řekl David Rapp. Tak. Dark Pavle, tak da Dark Pavle. Za jméno David Raab, co jsem řekl, tak jsem si dosad Dark Pavel. Pardon. Pardon, omlouvám se. Já, ty právě že já jsem chtěl říct tvoje jméno, a zrovna mi tady skočil před oči David ráp, co psal něco, tak jsem řekl jeho jméno. Pardon, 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 pardon. Tak. A ještě jednou díky za 5000 korun, šílená částka, snad ti to nebude chybět a jo, možná jsi to měl nechat na sabaton, abys to pořádně protáhl, ale děkuju, děkuju, děkuju. děkuju. Příjemné, příjemný začátek měsíce dubna. Není to kolaborace, když jsme podle Ruska nepřítel? To je takový jako... Samozřejmě, že je. Ale je to něco nezákonného? Já chápu, že třeba Biska by mohla mít podezření takové, hm, Václav Klaus dával rozhovor pro, ty, pro, pro, ten proruský web, který tady prostě šířil nějaký dezinfo. A tohleto by se lidé měli dozvědět, že to je špatně, že jo, aby to věděli, aby věděli, že Václav Klaus je kokot. Což děkujeme za připomenutí, jo. Ale že by Václav Klaus kvůli tomu šel do lochu, to bych neřekl. Jo, to není to tak, že by jako se něčím provinil. A nejsem si jistý, jestli třeba v evropských zemích to mají nějak jinak, <těk> ale přijde mi, že když si prostě jenom vezmeš peníze za to, že říkáš nějaký názory, tak jakoby to není něco, co by mělo vyloženě, ne že by to nemělo zajímat stát, určitě by to mělo zajímat stát, ale není to něco, co by měla řešit policie třeba, co je jako nelegální, je to nemorální, je to jako podezřelý, je to jako taková ta špína, kterou na toho člověka máš, kterou jako vypustíš. Je to takový, že Chceš, aby lidi věděli, že ti politici, kteří budou kandidovat v eurovolbách, jsou finančně navázaní na Rusko. Je to vlastně takový kompro na ně. Ale není to nelegální činnost, kterou by řešili soudy, jestli se chápeme. Je to zkrátka činnost, aktivní činnost, eh, politická aktivní činnost informačních služeb, které chtějí informovat lidi o tom, že někteří z kandidátů do eurovoleb jsou proruští a jsou napojení na Rusko. A je to taková ta informace, kterou vypustíš, aby se to dostalo do toho prostoru a aby si tím vlastně ovlivnil volby proti tomu ovlivňování, co dělalo Rusko. Je to taková protiakce, proti ovlivňování, který Rusko financovalo. <coughs> Omezen počet znaků? Jo, tak můžeš napsat na několik, že jo? Musíš to, můžeš prostě to dopsat celý. Vněšování do vnitřních záležitostí čere. Jít hmm. do vězení za to, že jsi kokot, víš, jak velké by ty budovy musely být? No, já bych seděl, že jo. <těk> ne, ne, za to, za to prostě nemůžeš jít do lochu. <těk> Tak jo, pojďme to provést, jo, ale zakryš. A pak je to takový, že pokud to teda není reálně problém, tak prostě má to měl takový problém. Myslím, že propagovat Rusko jakožto vraha by nemělo být to právo šířit nebo něco, cokoliv, co by mělo ovlivnit svobodné volby. A tak svobodné volby ovlivňuje i to, že Petr Fiala řekne, že Rusko je nebezpečí a zautočí na Českou republiku, když zvítězí na Ukrajině. Jo, to je jako, jako, ovlivňuje tím svobodné volby a rozhodně neříká informaci, která je něčím podložená, nebo která je dokonce pravdivá, protože to se nestane, že jo. Když Petr Fiala řekne, že Česká republika, <kly> já nevím, jestli to říká, ale přijde mi, že to říká, tak, nebo minimálně, že to z toho vyznívá, že Petr Fiala prostě se postaví a řekne, hej, pokud je Ukrajina prohraje, tak Česká republika je ohrožená, bla, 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 Ale vyznívá to tak, že pokud Ukrajina prohraje, tak Putin pošle rakety do Prahy, že jo? A Podávat to takhle je minimálně, minimálně, jako <laughs> minimálně nepřesné, jo? To není ta hrozba. Je to morálně špatné. Jo, no. Ale jak říká Ivan David, není to protizákonné, tak co je, co je vám potom, že jo? A svým způsobem má point v tom, že jako není to protizákonné, tak co je Bysce do toho? Biska tady reálně totiž dělá politiku, že jo? jo jde o to, že Biska zjistila nějaké informace, které jsou politicky relevantní bezpečnostně, tyjo, je to takový jako, je to bezpečnostně relevantní? No za předpokladu, že přiznáme, že nějaké strany v Česku, kdyby vyhrály, tak jejich vítězství, politické vítězství ohrožuje bezpečnost České republiky, tak jasný. Ale je to takové, že dobrý, tak to víme, a není to spíš jako politický kompro proti těm stranám, než cokoliv jiného. No. Neříkej, že to nestane, protože zji, jinak máme zítra v Brně tanky. Tak <laughs> já mluvím o Česku, proč jsem to háš Brno, Ne, tak jako, chápu. To s tím má problém, jelikož se celou dobu snaží tvrdit, že nejsou proruští. Jasný, jakože on se snaží tvrdit, že nejsou proruští a najednou by se ukázalo, že lidi, co jsou součástí SPD, jsou nějak napojení na Rusko, nebo minimálně dávali rozhovory pro ruským serverům, nebo vzali peníze od Rusů. Dobře, a reálně ho to seret, jo? Myslíte si, že kdyby se teďka provalilo, že Tomio Okamura jezdívá do Moskvy na párty a že mu tam Putin vždycky napíše, co má následující týden postout na Facebook, že by ho to jako poškodilo, v očích jeho voličů, já bych neřekl teda, kýmě. ale třeba mám příliš špatný mínění o voličích Vladimíra, eh, Vladimíra Putina, o, o voličích Tomiho Kamury, to je jako možný, možná jim křivdím. Mm -mm. Moment, mrknu na mobil. Tak. Korupce se vždy vyšetřovala, ať už souvislá s Ruskem či nikoli. Po 30 letech jsme zjistili, že ruský stát a ruská mafie je totéž. A? Mm. Korupce. Jo, No pak je tady ta otázka, jestli ti lidé byli proruští, protože dostali zaplaceno, anebo jestli dostali zaplaceno, protože byli proruští. Protože pokud dostali zaplaceno, protože byli proruští, tak se nejedná o korupci, ale o sponzorství. Pokud dostali zaplaceno a proto byli proruští, svým způsobem by se mohlo jednat o korupci. Je to možná. Jo. Je, vlastně je to docela složitý, upřímně. Je to složitější, než mi to přišlo ze začátku. Jo, já jsem předtím to zapínal, jakože je to celkem jasný, že jako přece dostávat prachy od Rusů je vlastně špatně, ale což jako je to špatně, ale když se na tím člověk zabisí jako hlouběji, takovým tím způsobem je to špatně, ale je to, je to nezákonný a jak moc nezákonný to je a jak vlastně je to moc poškozující a proč, proč to vlastně, proč to vlastně záleží, od koho dostáváš prachy a jak. Takže je to takový, hm. Ale jasný, no, je to takový, že vždycky se vždycky se snažili tvrdit, jako, že e, ne, nás Rusko nepodporuje, my nejsme proruští, my nejsme napojeni na ruské struktury. Takže se vždycky snažili tvrdit, že jako oni s tím nemají nic společného, že je obviňovat je z toho, že jsou proruští, je špatné. A tudíž jim jde o to, aby to tak zůstalo, že o nich nebudou říkat, že jsou proruští. Možná, možná upřímně teďka nemám úplně, nemám úplně odvahu se do toho pustit, do těchto těch rozborů, protože nechci plácnout nějakou blbost. No uvidíme, jo. Uvidíme, jakým způsobem, jakým způsobem to zvládnu odkomunikovat. Dáme si to. Ale teď, už, teď oni ani nepopírají, že jsou s Ruskem. Oni jenom říkají, že na tom není nic špatného. <laughs> takový to... Co je komu do toho, že já tady jsem v nějakým proruským plátku a že prostě beru prachy od Ruska. To, to je co špatného? Tak mě sponzorujou, no. Že to je zase, ty vole, takový debilní. Není to nakonec taková trošku jako bouře ve sklenici vody? Hm. Jo, protože já nevím, čeho se tady mám chytit, o, jako o, če, o čem tady vlastně je řeč pořádně, o čem jako pořádně mluvit, přijde mi to všechno takový, bah, Tak jak možná i trochu nedůležitý, <laughs> hmm. A teď debatu obrať. Kdyby politik dostal cash od USA za podporu západu, tak je to stejně špatný jako od Ruska, nebo je to rozdíl? Ano. Představte si, že se teďka provalí, že Fiala dostává peníze ze Spojených států. Aby byl pro západní. je přece to samý, že? Takže Ono to není o nějaké kolaboraci s radě nebo něco takového, ono to je prostě spíš o tom propojení mi přijde. Takže fakt to není, ty peníze nejsou ten problém. To, že někdo je napojený na někoho nějakým sponzorstvím a tak dále, že to není vlastně legálně problematický. Je to problematický informačně, je to vlastně svým způsobem dělání politiky bezpečnosti informační službou, je to informování voličů o tom, že tohle se děje, a je to v podstatě očernění těch stran, ale není to očernění ve smyslu, že si vymyslíme nějakou blbost, je to očernění ve smyslu, že na ně řekneme, že se to děje, jo. Kdo přesně prohlásil, že je proruský? Ivan David tady tuším řekl, že to z toho vycházelo. Jo, zavedl termín proruský pro snahy zabránit eskalaci války. Jo, této agentuře poskytli rozhovor Paroubek, Klaus a řada dalších nes nesystémových politiků, je ruskem financované agentuře. Dopustil se někdo z nich trestného činu? Ne, že jo, nedopustil. Ne, a ti neobtěžují, mají na to právo. Pa, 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 pa. Jo, jo, jo. Takže on v podstatě říká, že se sice zúčastnili, nebo sice dali rozhovor té agentůře, která byla jakože sponzorovaná Ruskem, která byla napojený na ruské struktury, ale že to není nic špatného, protože to není trestný a mají na to právo. Jo? Takže svým způsobem je to tak. Není to trestný, mají na to právo, tak co je bysce do toho, že jo? No bysce je do toho to, že ta ruská strana ovlivňovala volby tím, že dávala prostor těmto proruským lidem a Piska nás chce informovat o tom, že tomu tak bylo. Fiala je na vysoké politické pozici, tam už je to vlastní zrada? Není, že jo? Kdyby, jasně, kdyby Fiala dostal prachy z Washingtonu a bylo tam napsané, hele, tady máš prachy a tyhle prachy dostaneš za to, že Česká republika zůstane v NATO a Evropské unii. Tak jasně, tam se dá hovořit o korupci. Ale když by Fiala řekl, Česko zůstane v NATO a Evropské unii, protože to chci, a teprve potom cinklo na účet prostě tisíc dolarů a řekl tam dobrá práce, jsem, jsme rádi, že s námi souhlasíš, tady máš donate na potvoru. Tak to není korupce, to je člo, jako příspěvek. Po všech hovno, jen po včelách med. Tak, Hmm. Rusové zde měli svá aktiva za Sovětského svazu i o pochodu jejich armád v 90. se jim říkalo ruská mafie, dnes je to pátá kolona. Hmm. Dostávat dary od státu, jenže je klasifikován jako teroristický, tak tam je ten problém. OK. Beru tenhle příspěvek, jakože něco, co by mohlo dávat, ale to je spíš takové prohlášení, jako spíš politické prohlášení. Ne, nějak jsme to neupravili právně, jo. Ono jako dneska, mm, dneska, kdybych teďka napsal, že souhlasím s politikou Ruské federace, tak se to nebere jako schvalování terorismu, jo. Pak by nastoupil biz a vyšetřoval by, zda to nebylo domluvené dopředu, jasně, jasně. Hmm. Jo. Já to zkusím nějak říct a uvidím, co z toho vypadne. Jestli to bude vůbec publikovatelné, to, to, co tady vyplodím. Tak. Tak, co pak to Češi zase provádějí? Ivan David. Totalita ukrajinského typu. BIS se snaží ovlivnit eurovolby. Nebo třeba... Tomio Okamura se obává velkého spiknutí BIS s cílem zničit jeho vlasteneckou stranu. A nebo třeba... Rozkrytí proruské sítě pomohla BIS i ukrajinská tajná služba. Takže dámy a pánové, co se to tady sakra děje? Jaký proruský sítě, jaký rozkrytí BIS, jaký ničení SPD, jaká totalita ukrajinského typu. Hele, nebojte se, všechno si to projdeme, všechno si to zjistíme a probereme si tady různé pohledy na tuhle situaci. Já jsem se to pokusil nějakým způsobem nastudovat. Přijde mi, že se tomu dává daleko, řekněme, vyhrocenější tón, než jak to ve skutečnosti je. A obě strany to zbytečně hrotí z toho důvodu, že je to něco zajímavého, něco, co se dá hrotit a něco, co se dá použít politicky. A asi by se mohlo začít tím, co se vlastně stalo a co se vlastně rozk rozkrylo. BIS ve spolupráci s Ukrajinci a dalšími evropskými speciálními tajnými službami odhalili, že v rámci eurovoleb a v rámci Evropské unie působila ruská síť, která byla financována Kremlem a která byla napojená na evropské politiky toho, řekněme, extrémnějšího a antisystémového stylu. Zatím se, nedá, že by, zatím se nezdá, že by na ně byli napojeni i čeští politici, spíše se jednalo o například německé politiky z AFD. A v podstatě se mělo jednat o to, že Rusko mělo podporovat tyhle politiky finančně za to, že ti politici dělají nějaké proruské kroky, a zároveň, že z Ruska měla být, financována, být financován web Voice of Europe, který měl zesilovat hlas těchto proruských, proruských živlů, těchto proruských politiků v rámci Evropy. A v podstatě o to jde, že Rusko finančně podporovalo nějaké politiky v Evropě a že tím hlasem, tím, to, tím spopularizováním v rámci té alternativní stanice Voice of Europe dávali těm alternativním politikům víc prostoru, než by dostali například v mainstreamu. A to byl ten problém, to je to, co se rozkrylo, a to je to, co se vlastně v tuhleto chvíli řeší. A už to, že jsem to takhle vysvětlil a že jsem to takhle řekl, vám najednou říká: Aha, takže tady jde vlastně jenom o nějaké financování něčeho. A vlastně se nestalo nic moc vážného. A nebo někteří z vás jste řekli: O můj bože, takže politici dostávali úplatky. Hele, je to daleko, mm, daleko jednodušší a zároveň daleko složitější. Je to takový problematický na vysvětlení, protože já nechci udělat nějakou botu v tom, abyste to třeba špatně nepochopili. Tady jde o to, že situace není taková, že by Kreml řekl: Hele, tady máme kufřík peněz. Doneste ho tomu politikovi, který je liberální a prozápadní, a řekněte mu, že ty peníze dostane, pokud bude najednou proruský a pro východní a bude konzervativní a bude prostě neutralistické a bude chtít rozbít Evropskou unii, takhle to nefunguje. Rusko si samozřejmě cíleně vybralo nějaké politiky, kteří už přirozeně měli postavenou svoji politiku na nějaké alternativě. Kteří měli postavenou tu politiku na tom, že jsou pro ruští, nebo že jsou proti EU, momentální EU, nebo že jsou třeba proti Spojeným státům, že jsou takový alternativní, takový prostě SPD například, že jsou prostě zkrátka takový vlastenečtější, nacionalističtější, tím smyslem, že nemají rádi Washington na Brusel. A těmhle politikům řekli: Hele, dobrá práce, co děláte, líbí se nám to, líbí se nám, jakým způsobem pracujete. Tady máte příspěvek a pracujte tak dál a pojďte do našeho skvělého rádia, do naší skvělé webové stránky Voice of Europe udělat rozhovor, abyste se trochu více proslavili, abyste měli daleko větší dosah a abyste prostě se dostali k více lidem. Pojďte, my vám pomůžeme udělat nějaký ten biznis, udělat nějaký ty politický body a dostanete peníze na vaši politickou kampaň a dostanete peníze, abyste prostě mohli lépe fungovat. Takže to není tak, že by třeba Václav Klaus nebo Paroubek, kteří se zúčastnili rozhovoru na tomhle kanále, na onom Voice of Europe. Není to tak, že by prostě Václav Klaus dostal 300 tisíc korun každý měsíc za to, že se z něho stala proruská filcka. Jo? To tak není. On se nejdřív stal proruskou filckou Václavem Klausem a teprve potom... Teprve potom byl pozván k tomu rozhovoru, aby ty jeho prorusácký názory dostaly větší hlas. Nemáme informace o tom, že by Václav Klaus dostal nějaký peníze, jo, ale Václav Klaus, i kdyby dostal nějaký peníze, což nevíme, nechci nikoho obvinovat, ne, nevíme to, ale i kdyby Václav Klaus dostal z Kremlu nějaký peníze, tak to není tak, že by dostal peníze a proto říká prorusácký názory a proto fabuluje a proto říká, že by Ukrajina měla jednat o míru a snaží se naznačovat, že by to vedlo k míru. To ne. On nejdřív začne, začne říkat tyhle hovadiny a teprve Díky tomu si ho rusové vytipují a řeknou si, ty ten říká, co se nám líbí, toho bychom mohli podpořit. Ale tím neříkám, že Václav Klaus dostal zaplaceno, jenom byl pozván do tohohle pořadu, aby jeho slova, aby to, co říká, aby jeho alternativa zazněla co nejhlasitěji. No a BISK teďka vlastně zjistila ve spolupráci s ostatními tajnými službami, že tyhle ty média jsou napojené na Kreml, že jsou financovány z kremelských zdrojů, skrze nějaký prostředníky a tak dále. Že jsou financovány vlastně proruskými zdroji, a kromě toho, že některé politické osoby v Evropě jsou taktéž přímo financovány těmito proruskými zdroji, ne proto, aby něco říkali, ale za to, že to říkají. Z toho už vám asi vychází, že tady ani v případě toho, že by se prostě jednalo o to, že opravdu třeba Tomio Okamura dostává peníze, co říkám, nevíme, pravděpodobně ne, tak i kdyby to tak bylo, tak se nejedná ani o vlastní zradu, ani o korupci, ani o nic, co je vlastně legálně problematický. Protože není nic nelegálního dostat peníze od Rusů za to, že jste proruští. To je příspěvek. To je příspěvek na kampaň, příspěvek na chod mm, politické strany. To není nelegální. To je stejné, jako kdybych já teďka dostal pět tisíc korun za to, že tady dělám nějaké, řekněme, vyvážené objektivní spravodajství, což není pravda, ale snažím se o něj. Ale spíše jsem pro ukrajinský. Jo? Takže kdyby teďka někdo přišel a dal mi pět tisíc korun za to, že jsem pro ukrajinský, a to by nebylo tak, že já jsem pro ukrajinský, protože jsem dostal pět tisíc korun. Já jsem dostal pět tisíc korun proto, že jsem pro ukrajinský. A přesně takhle fungují tihleti proruští a proalternativní politici. Takže se nejedná o korupci ani o vlasti zradu nic z toho, co se tady vlastně děje, není vyloženě nelegální jako takové. Je to susy, je to podezřelé, je to něco, řekněme, možná až nemorálního. Je to takové podivné a říkáte si, hm, to smrdí, ale není to nelegální, není to vlastní zrada. A na základě toho má tady třeba svůj bod, řekněme svoji pravdu Ivan David, který říká, že by BISK jako neměla neměla obtěžovat lidi, jako je Paroubek nebo Klaus, jenom kvůli tomu, že mluvili s, v nějakým webu, který, který něco dělá a tak dále, že na to mají právo, že i kdyby ten web byl proruský, tak co je komu potom? Klaus má právo e, tam mluvit, tak proč by mu BISka měla lozit do soukromí? A svým způsobem to dává smysl, za předpokladu, že předpokládáme, že... BISK má právo sledovat pouze toho, kdo už něco udělal, ale tak to není, že jo. BISK samozřejmě bude vytipovávat lidi, kteří se chovají tak trochu divně, a na základě toho podezřelého divného chování zvláštních kontaktů, tak tyto lidi budou sledovat, protože to je práce tajné služby sledovat lidi, kteří se chovají podezřele. Kdyby BISK sledovala pouze lidi, o kterých už víme, že jsou zločinci, nebo že jsou zrádci, nebo že jsou špioni, to by moc dobře nefungovalo, že jo? protože ona nejdřív musí ty špiony odhalit a teprve potom je může sledovat. A jak odhalíte špiona? Tím, že sledujete lidi, kteří jsou podezřelí. Jo? Takže zatím nic jste udělali, ale jsou podezřelí. Takže Ivan David má tady zvláštní představu o fungování tajných služeb a snaží se to různě překrucovat, bagatelizovat, všechny ty napojení na ty ruský zdroje a všechny ty proruské motivace. Snaží se to prostě kroutit a je slizkej jako had a je prostě takový jako, že o, máme tady novou totalitu, Fiala to chce ovládnout, spiknutí BIS, to Tomio Okamura to samý, že jo, všichni tihleti alternativní, tihleti SPD a tihleti proruští, kteří nejsou proruští, ale, ale z nějakého důvodu jsou napojeni na ty e, proruský servery a tak dále a dávají rozhovory e, proruským Voice of Europe a z nějakého důvodu se až moc často shodnou s Vladimírem Putinem, tak z nějakého důvodu jsou teďka jakože na pozoru, jakože cože? Biska další tajné služby tady trošku čistěji a informují o tom, o těch stranách, o těch lidech, co jsou jako napojení na to Rusko, na to ruské financování. No to je nějaký spiknutí, to je něco jako divného. Všichni jsou jako natrní, všichni jsou prostě jako čertíci před výstřelem. Jo, z toho důvodu, že mají stažený řitě. Jo, SPD a všechny další proruský nebo alternativní strany v celé Evropě mají stažený řitě, co na ně vyplave. A jak jsem říkal, oni nejspíš neudělali nic nelegálního, nic, co by je mělo dostat do vězení. Neudělali korupci, neudělali vlasti zradu, nic takového. Ale chovají se podezřele z pohledu BIS. Dále je možnost, že někteří lidé mohou být prošetřováni hloubě, jestli jsou vůbec důvěryhodní a jestli náhodou už oni neudělali nějaký trestný čin vlasti zrady, vypuštění nějakých informací a tak dále, případně braní úplatku vyloženě, ale to, že vlastně jste napojení na ty ruský zdroje, to není věc, kterou by BIS, která by BIS měla zajímat z toho důvodu, že je to trestné, ale z toho důvodu, že je to jinak podezřelé a to zveřejnění před eurovolbami je z toho důvodu, aby Lidé byli informováni, aby lidé byli informováni, že tady existují strany, které jsou financováni Ruskem, že tady existují politici, kteří jsou financováni Ruskem, a aby tady byla negována e, ta schopnost Ruska ty volby ovlivňovat. Protože informovaný volič, který ví, že spoustu těch proruských politiků je motivována finančně nebo je podporována finančně Ruskem, tak tento volič zkrátka a dobře. Bude reagovat na tu, podporu, na tu podporu trochu jinak a to ovlivňování tím ruskem nebude tak silné, když lidé budou vědět, že ty prorusky orientované strany nebo ty alternativně orientované strany mají to ruské financování nebo mají tu ruskou podporu. Zkrátka, dobře, Rusko se snažilo ovlivňovat nebo snaží ovlivňovat evropské volby tím, že podporuje strany a lidi, kteří říkají věci, co se Rusku líbí a BISKA a další tajné služby, oni nemají jako důvod někoho zatknout nebo důvod někoho jakoby obvinit, ale v rámci nebo v zájmu toho, aby ty proruské strany, které považuje BISKA za nebezpečné, třeba nezískaly tak vysoké volební preference a aby lidé věděli, kdo je kdo, tak vypustí tuhle tu informaci, jakože tohle se děje. Jo, takže svým způsobem bezpečnostní informační služba tady dělá politiku, protože vypustí vlastně kompro, které zjistila na ty opoziční strany, které ale bezpečnostní informační služba považuje za bezpečnostní riziko, kdyby získala tato strana v, v České republice většinu. Svým způsobem je to vlastně taková antireklama, taková antikampaň proti těm stranám, které byly podporovány Ruskem. Je to, je to snaha odrazit, je to strana odra, odrazit tu ruskou podporu a udělat z ní něco, to, co ty strany může poškodit. Jo, takže svým způsobem je to takové celé zvláštní, takové složité. Nikdo tady pořádně nedělá nic nelegálního, jenom jsou tady nějaký podezření. Zároveň Biska tak trochu dělá politiku, ale zároveň ono jako prací bisky svým způsobem je i keca do toho politického světa, protože politický svět je věc, co může bezpečnost České republiky ohrožovat nebo ovlivňovat. Tudíž není to vůbec jednoduchý celý tohleto téma. Já mám z toho hlavu v pejru a v podstatě nejdůležitější věc, která na tom je to, nebo která se toho týká, je to, že ani to Tomojo Okamura, ani Ivan David, ani prostě Reichl, nikdo takovej, i kdyby byli přímo napojeni na ty ruský zdroje, tak nedělají nic nelegálního, ale BISK zkrátka chce, aby voliči byli informováni o tom, že někteří proruští lidé, nebo někteří lidé, kteří šíří proruské narrativy, tak mohou být motivováni i finančně z ruské strany, a aby na základě toho dělali nějaké svoje rozhodnutí u voleb a aby to brali v potaz, když budou někoho poslouchat. Protože přesto, že to není nelegální, tak to je prezentováno jako něco nemorálního a rozhodování voličů to v každém případě bude, bude ovlivňovat. I z toho důvodu jsou prostě v SPD jako na, na jehlách, protože oni nevědí, kdo z nich od koho kdy vzal nějaké peníze, kdo z nich od koho kdy s kým mluvil a tak dále. A tak se předem chtějí chránit před tím, že kdyby něco prosáklo, že takovýmhle extrémním způsobem obvinují bisku a dělají si takovej štít z bahínka před tím, než vůbec na ně něco stihne vypadnout. Jo? Je to takový, že... Hele, kdyby se to náhodou stalo, tak už máme připravený všechny ty vyjádření a všechno máme a všechno, už má už je biska obviněná a tak dále a tak podobně, takže my jsme jako v suchu, my jsme v cajku, naši voliči to vědí, že biska proti nám jde a že nás chce zničit, fialová totalita, všechno jsme to řekli, všechno jsme to vyblili, takže vlastně jsme zajištění a je to v suchu, je to v cajku. Jinak samozřejmě řeči o totalitě a o zavádění totalitě jakéhokoliv typu, ale během toho, co mluvíte do jednoho z největších médií v České republice, následně o vás mluví plešatej trouba na YouTube, kandidujete do Evropského parlamentu za jednu z nejvýznamnějších politických stran v České republice a během toho říkáte, že je tady nějaká totalita a nesvoboda, zníte jako idioti, to je jako jasný. Takže v každém případě napište mi prosím do komentářů, jak vy vnímáte tohleto působení BIS proti těm narusko napojeným lidem a stranám a subjektům. Jak byste třeba rozhodovali nebo nerozhodovali se v případě, že by třeba na Tomio Okamura vyplynulo, že je financován z Moskvy. Kdyby na Tomio Okamura vyplynulo, že každý měsíc mu prostě cinkne prostě 50 tisíc z Moskvy, tak jestli třeba vás, co volíte SPD, by to nějak ovlivnilo. Jo? Představte si, že volíte SPD, docela v pohodě představa, ne? Jako být voličem SPD to dělali vlastenci, to je jako, na to není nic špatného. A teď si představte, že Tomiho Okamura dostává 50 000 měsíčně z Moskvy za to, že říká to, co říká, protože jeho názory jsou pro ruské. Kdyby se to stalo, je to něco, co vás třeba donutí změnit názor na něj, co by třeba znamenalo, že si řeknete, aha, takže on ve skutečnosti je jenom úplatná svině a jde mu jenom o prachy a ve skutečnosti to takhle necítí, tak já raději budu volit někoho jiného. Je to zkrátka něco, že kdyby to prosáklo a tohle to se ukázalo, že Okamura anebo kdokoliv jiný z SPD bral prachy e, za to, aby říkal pro ruský věci, nebo spíš pro, proto, že říkal pro ruský věci, už jsme si říkali, jak to bývá většinou, tak kdyby to prosáklo, kdyby se tohle ukázalo, ovlivnilo by to vaše rozhodování, to mě docela zajímá. Ale jak říkám, tohleto téma je strašně takové složité, takové podivné, takové, takové ve stínech mi přijde a Biska tady zkrátka dělá politiku a snaží se upozorňovat lidi, že něco tady smrdí, ale ve skutečnosti tady vlastně nikdo nedělá nic nelegálního, ale to, jakým způsobem to Ivan David jako tady nadhazuje, jako že to je nějaká totalita, to je zase samozřejmě naprostá šílenost z druhé strany. Jo, mimochodem, poslední poznatek, jakým způsobem se levičák Ivan David a libertariánský pravičák Petr, prostě mách, nevím, jestli to Petr, nebo kdo je, jak se kurva jmenuje ten člověk, co dřív vedl svobodný, jakým způsobem se prostě extrémní levičák David a extrémní pravičák Mach vejdou na jednu kandidátku, to je pro mě obrovská záhada. Takže tak. Ježiš Maria. Nevolím SPD, ale nějak by mě to neovlivnilo. Jakože bys nezačal volit SPD díky tomu, že financuje Rusko, jo? To jsem rád. <laughs> Ježiši. Bude dneska hrdní stream. Ale já to teďka vypnu. Co si myslíte o tom, co tady jsem právě teďka povídal? Mám to vydat jako video, nebo to bylo takové divné? AFD, jasně, všech, všech, kolem všech těch strán se Rusko. Jo, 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 jo. <týk> Když se Rusko někoho zdiskreditovat, pošle mu peníze. Oh můj bože, a jo, takže SPD je tady jediná strana, kterou Rusko nesnáší a proto... Absolutně by mě nepřekvapilo, kdyby Okamura bral prachy z Ruska. No mě taky vůbec ne. Ale to neznamená, že to dělá, že jo. A zároveň to neznamená, že to je něco jako korupčního, nebo tak. Hecně to? Ono nejde o to, jestli jsem řekl něco, něco špatně, nebo tak. Ono jde spíš o to, jestli to nebylo úplně divný. Co, co, co jsem tady říkal? Jestli to mělo aspoň hlavu a patu. Jo, teď bych potřeboval váš feedback. Nebo jestli to mám ještě trochu porostudovat a třeba si to dát uh, někde v klidu znova a lépe. Jak to na vás působilo? Kdyby, kdyby, tohle bylo, co jsem tady říkal teďka pár minut, samostatný video, jestli byste si řekli, ty, co to mele, anebo byste z toho pochopili, co se snažím říct. To Pokud tajná služba ovlivňuje politiku, tak máme po demokracii. E, ne. Tajná služba pouze dává informace, které demokratickému voliči pomůže se lépe rozhodnout během voleb. No, prostě tajná služba nám dala informace. Někteří proruští politici jsou placeni Ruskem. To je informace, kterou máme. Máme informace, že? Máme informaci, že? Tajná služba říká, že někteří proruští politici jsou placeni Ruskem. To je všechno. Jo? Je to ovlivnění voleb? Ano. Ale ovlivnění voleb v tom případě je každá informace, která se k tobě dostane. Že jo? A to, že jsi získal informaci navíc, která je pravdivá, nebo které můžeš věřit, nebo nemusíš, to samozřejmě ovlivní volby, ale není to něco, co by znamenalo konec demokracie. Jako to, že má volič víc informací, nezhoršuje kvalitu demokracie. V pointě jsme se ještě nedobrali. A co když dává falešné? No tak v tom případě nevěříš naší tajné službě a, může, a máš právo tomu nevěřit, jako. Ale... Víš co? Máš právo nevěřit naší tajné službě? A informace, které říká, považovat za lživé a čau. Informace není důkaz? No to není. Každý se může rozhodnout, jestli tu informaci bude brát v potaz nebo nebude. bylo to dobrý, jo, tak dobrý nestačí, já to, já to pak někdy asi zítra možná předělám nebo tak. Já jsem z toho neměl moc dobrý pocit, protože to, ach, nedávalo to moc smysl mi přijde, že to nedávalo moc hlavu ani patu. Tady je totiž strašně moc vrstev, který se musí probrat, který se musí jako říct a který se musí propojit a já úplně, já úplně nevím, jak to propojit. Jo? Takže proto je to takové, jako, že pořádně nevím. Ale řešíme vliv Ruska na úrovni čer, když vliv Ruska cílí na Brusel. Tak řešíme to na úrovni čer, protože je to teďka jako, je to věc, co se řeší v čere. Tak jo, jasně. Cílí to na Brusel, ale z... i skrz čere, že jo. Ono se mluvilo o tom, že se ovlivňují eurovolby. Ale jasně, možná jsem to málo akcentoval. Ehh. Volby může ovlivnit i počasí. Jo, ano. Takže tak. No já mám chuť to trochu, trochu přetočit, ale... Asi... Asi nevím, nevím. když si točil video, už něco dělej s tím mikrofonem, zapnul jsem tvůj rozhovor s Timem, začal si mluvit, tak jsem si dal sluchátka na max a promluvil tým a ujalo by mi to, ujebalo mi to uši. A co s tím mám dělat? Ten mikrofon nejde zesílit, já ho mám na maximum. Nebo nevím, počkej. Mikrofon prostě nebude hlasitější. Bych musel řvát. A! Takže, takže možná bude hlasitější. Eh, dobře. Dobře. Fajn. Takže, teď je to, teď je, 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 to je to teď lepší trochu? <laughs> dobrý, dobrý. Možná, možná, možná jsi měl pravdu trochu. Možná směl měl pravdu. Možná jsem tady trošičku uh... Jsi zapřeháněl. Možná jsem si zapřeháněl. Tak. Nejsem s tím, spokojen, nej, nejsem s tím No, nejsem s tím spokojený. skoro 14 dní jsem věřila, že mi odchází repráky. Já jsem vyměnil mikrofon a předpokládal jsem, že když ho zapojím, tak bude instantně prostě nějakým způsobem na max nebo něco takového. A on byl z nějakého důvodu on byl z nějakého důvodu na 31%. Pro zrovna na 31% to fakt netuším. Ale byl tam. Možná, Možná, když ho dám ještě trochu dál, abych ho neměl takhle opustit. Jo, tak, si, tak je fajn, jestli se zlepšila kvalita, ale zase, aby to nebylo úplně přebůstěné svým způsobem. Vzal by si, prosím, někdy na stream na hlavu Fedoru. Fedoru. Co je Fedora. Fedora. Je tohle. Klobouček. Ale já to nemám, takže to bych si musel pořídit. Hmm. Tak jo. Teď je to dobré. Tak dobré. Tak dobré, dobré, dobré. A, a to já v podstatě mluvím potichu teďka. Teďka mluvím potichu a. Je to takové šeptající. Možná až šeptám, ty jo. to mám ještě dál. Tak, když mluvím teďka nějakým takovým normálním hlasem, tak mě slyšíte v pohodě. Nemusím křičet, mám to docela daleko od sebe. Jsem krásně vidět a ne nezastínuje mě to. A zároveň není slyšet šumění počítače, což je taky dobrý. Hmm. hmm. Víte, co čet? Já to video dám teda znova, když mám teďka už správně zvuky. Tak co pak to Češi a BIS zase provádějí? Totalita ukrajinského typu. BIS se snaží ovlivnit eurovolby. A nebo Tomio Okamura se obává velkého spiknutí BIS s cílem zničit jeho vlasteneckou stranu. A nebo ještě jeden titulek. V rozkrytí proruské sítě pomohla BIS i ukrajinská tajná služba. Takže, co se vlastně stalo, co to znamená a proč se o tom tak mluví a proč se SPD takovým způsobem kroutí? K SPD se ještě dostaneme, ale teďka začneme tím, co se vlastně stalo a o čem je dobré si promluvit. A to, že BISK rozkryla docela zajímavou partu lidí a docela zajímavé provázání evropských politiků a evropského serveru Voice of Europe s ruskými a ruskem podporovanými lidmi. A ty peníze a ty penězovody, které vedou k těm politikům a k Voice of Europe, e, jsou především z krablu. Takže v tomhle ohledu máme tady velkou proruskou síť, která měla za cíl. Ovlivnit evropské volby tím, že podporovala, řekněme, politiky a politické subjekty, které byly více proruské, více takové ty alternativní, více takové ty pravicové konzervativní a zkrátka měly takové ty názory, které se docela líbily v Kremlu, které byly takové souznící s Vladimírem Putinem. Tím nechci říci, že by Voice of Europe nebo ruské penězovody vedly k lidem, aby ti to lidé měli pro ruské názory. To v žádném případě. Není to tak, že by Václav Klaus, Reichl, Tomio Okamura nebo Ivan David například, nebo paní Konečná, že by dostávali každý měsíc výplatu a za tuhle výplatu říkali pro ruské názory. To v žádném případě pokud vůbec nějaké peníze tito lidé dostávají, což nevíme a nechci tady nikoho obvinovat, nicméně ti politici, kteří dostávají ty peníze z Ruska a dostávají prostor ve Voice of Europe, což je ruská parta, tak tito politici a tyhle politické subjekty ho dostávají ty peníze a ten prostor za to, že jsou proruští. A nedostávají ho, aby byli proruští. To znamená, že Rusko si vždycky vytipovalo nějakého člověka nebo nějakou politickou stranu a řeklo si: Hele, tenhle člověk šíří proruské informace, ten šíří informace, které se nám líbí. Tomuhle dáme prostor ve Voice of Europe, který je prostě námi financovaný, a nebo tomuhle pošleme peníze, aby dělal lépe a více to, co se nám líbí. Je to stejné, jako když já jsem youtuber, lomeno streamer, a vy přijdete na můj YouTube a dáte mi 5000 korun za to, nebo mi poslete superzdíky, nebo se stanete patrony, nebo si koupíte merch, nebo cokoliv prostě nějak mě finančně podpoříte za to, že se vám líbí můj obsah. Můj obsah nezačne být e, takový, jaký chcete, protože jste mi zaplatili. Ne, vy jste mi zaplatili, protože můj obsah je takový, jaký chcete. A přesně takhle to funguje i s těmi proruskými stranami proruskými lidmi a proruskými subjekty, které následně Rusko podporuje ať už tím, že jim dává větší informační prostor, například ve své vlastní, ve své vlastní mediální platformě, anebo tím, že jim finančně přispívá na další provoz. Takže o to tady jde. To mě dostává k tomu, že v rámci celé Evropy, teda samozřejmě existují různé zákony v různých zemích Evropy, ale minimálně v České republice, tak tahle volba, volba podpory, nebo tahle varianta podpory, v žádném případě není nic jako vlasti zrada, není to nezákonné, není to korupce, je to prostě jenom finanční příspěvek, je to jenom podpora, nebo je to zkrátka zesílení toho hlasu toho člověka. Není to nelegální činnost. BIS, ani žádná jiná tajná služba, ne, jako neobjevila to, že by evropští politici dělali něco nelegálního. Oni pouze rozkryli proruské sítě, které měly ovlivňovat tyhle politiky, podporovat je a tuhle tu informaci vyvedli na veřejnost. A to, že BIS a další tajné služby informují veřejnost, že v Evropě v rámci eurovoleb jsou nějací politici a nějaké politické strany podporovány ať už penězmi nebo prostorem v médiích ruském a proruskými, proruskými médii, tak to je informace, která ničím neovlivňuje nebo neníčí kvalitu naší demokracie. Biska zkrátka přišla a přinesla informaci. A ta informace zní, Existují proruští politici, kteří dostávají za to, že jsou proruští peníze, anebo dostávají za to, že jsou proruští nějaké benefity v dosahu, například. A to je informace, se kterou volič může pracovat. Biska tedy touhle informací ovlivňuje volby, ale je to stejné, jako kdybyste řekli, že politická reklama je ovlivňování voleb, nebo že to, že ráno prší, je ovlivňování voleb, nebo že jakákoliv informace, která se komu dostane, je ovlivňování voleb. V tu chvíli můžete věřit nebo nevěd, nevěřit bisce. Například můžete říct si, hele, je to biska, ti by přece nevypouštěli žádnou informaci, pokud by k tomu neměli žádné další důkazy, ale nemůžou ty důkazy úplně úplně zveřejňovat, protože by si třeba by si poškodili nějaké svoje agenty a nějakou svoji další práci a tak vypustili tuhle tu informaci a protože je to biska, tak je hodnotné tomu věřit, protože BIS je důvěryhodná. Takhle se na to můžete koukat. A nebo se na to můžete koukat jinak a sice BIS jsou čučkaři, nemají vůbec žádnou důvěryhodnost a dokud nepřinesou nějaké skutečné důkazy, tak já nemám důvod, proč věřit tomu, když biska říká, nebo proč věřit, že když Biska říká, že někdo je napojený na Rusko, že existují lidé napojení na Rusko, proč věřit, že tomu tak je a proč to zahrnovat do svého rozhodování před volbami? Takhle se na to můžete koukat. A Biska samozřejmě prostě jenom dala informaci, a vy jakožto voliči se s tím musíte nějak vypořádat. Takže Biska svým způsobem ovlivňuje politiku, ale ovlivňuje politiku podobně jako všechny další informace s tím, že pro mě osobně informace, kterou dá biska, tak i když není podpořena důkazy, tak jenom proto, že to dává biska tak je to pro mě docela důvěryhodné, protože věřím instituci jménem BIS, stejně jako věřím instituci jménem Armáda České republiky nebo instituce Policie České republiky nebo Hasičský záchranný sbor. Zkrátka dobře, já věřím institucím České republiky, zvláště bezpečnostním institucím a z toho důvodu, když dají nějaký, nějakou informaci, nějaké varování, cokoliv, tak pro mě je to důvěryhodné, i když k tomu nemám žádné Podložené zveřejněné důkazy, protože chápu, že někdy zveřejnit tyhle ty důkazy může být, může být špatné, může to být myšleno, že to může něco poškodit a že to může něco zkomplikovat a tak dále, a proto se ty důkazy přímo nezveřejňují. Ale abych to zhrnul, tak Biska ani žádné jiné tajné služby neobjevily žádnou korupci, neobjevily žádnou vlastizradu, neobjevily nic nelegálního objevili pouze to a potvrdili pouze to, že tady probíhá nějaký sponsoring, nějaké sponzorování pro ruský orientovaných lidí, proto aby byli proruští nadále a aby měli víc prostoru a aby měli víc vlivu v rámci eurovoleb. Je to pouze sponsoring, je to pouze podpora. Z jakého důvodu to tedy tak moc vadí Ivanu Davidovi, kandidátovi za SPD do europarlamentu z druhého místa, bývalému obrovskému Levičákovi, nebo Tomio Okamorovi, proč jim to tak vadí, když tady Biska vlastně ani nenaznačuje, že by říkali nebo dělali něco nelegálního. Jde o to, že tito lidé se dušují, že nejsou proruští. Že nejsou proruští, že jsou pouze prostě provlastenečtí, že jsou pročeští, že jsou prostě jenom alternativa proti té liberální svoloči, která tady vládne a nemají nic společného s Ruskem, že jsou to zkrátka prostě vlastenci. A Kdyby tudíž na ně prosáklo, že například dostali prostor ve Voice of Europe a věděli, že Voice of Europe je proruská, nebo že jim z Kremlu občas cinkne nějaký ten příspěvek, kdyby to prosáklo na ně, nebo kdyby to prosáklo na kohokoliv z jejich strany, tak by to mohlo velmi poškodit jejich pověst a mohlo by to jejich politickým oponentům dát velkou politickou zbraň. Zkrátka dobře, doteď, doteď mohl například Fiala, ODS, co to je jedno, kdokoliv, ano například i, doteď mohli pouze spekulovat o tom, že SPD je proruská a že SPD je financována ruském a tak dále a tak podobně. To byly pouze spekulace, takové jako teorie. Teďka, pokud se ukáže, že to tak skutečně je, tak to bude obrovská zbraň v rukách těch, co nemají rádi SPD. A zároveň to bude obrovský problém pro například právě SP nebo, nebo jakoukoliv jinou SPD podobnou stranu v rámci Evropy, třeba Fides nebo Alternative Fit Deutschland nebo bratři Itálie. Zkrátka dobře, pro jakoukoliv takovouhle SPD-like stranu v Evropě by pak byl strašný problém, kdyby tam už byly skutečně ty informace toho, že jsou napojení na to Rusko, že tam ty penězovody tečou a že přesto, že to nedělají, protože to Rusko financuje, ale že Rusko to financuje, protože to dělají, jo, že tam je prostě ta jiná motivace, proč prostě jestli bylo dřív slepice nebo vejce, že to je tak, že nejdřív bylo, byli proruští a potom dostali prachy a nikoliv naopak, tak i tak to napojení na ten Kreml je může extrémně politicky poškodit, třeba i u takových stran, jako je ANO, Andrej Babiš, jo? I u takových stran to může strašně poškodit, u voličů to může strašně poškodit a zkrátka je dobře, je možné, že že i někteří voliči SPD nebudou volit SPD, když se dozví, že SPD skutečně je napojený nějakým způsobem na proruský živly, jo? Je jasný, že spoustu voličů SPD tomu buď nebude věřit, anebo jim to bude jedno, ale myslím si, že tady existují i voliči SPD, kteří kdyby je někdo přesvědčil a dal jim důkazy, že někdo z SPD, že lidé z SPD, nebo třeba sám Tomio Okamura, bral peníze nebo využíval vliv, který mu poskytlo Rusko, takže by je to mohlo tak jako že nahlodat a říct si, tyjo, to SPD možná teda je takový, rozhodně není nezávislý, jo, a bylo by to něco, co je může poškodit. Tímhle samozřejmě neříkám, že SPD je financována Ruskem, nebo že SPD vědělo, že, že tady nějaký Voice of Europe je pro ruský, to samozřejmě neříkám. Já tady mluvím jakože kdyby, kdyby, kdyby to tak bylo. Co se týká českých politiků, tak zatím nemáme informace o tom, že by tohle byl problém vyložení českých politiků, že by nějaký český politik dostával ty peníze. Máme tady teda informace o tom, že třeba Václav Klaus nebo pan Paroubek byli hosty Voice of Europe, ale to je zase takové, že to je podpoření vlivem a že oni možná ani nemuseli vědět, jak to tam s těma financema je a pravděpodobně to nevěděli. Takže ne, v žádném případě tady nechci nikoho obvinovat nebo na nikoho jako říkat, že jsou financováni Kremlem. Říkám jako, že kdyby. A v rámci toho celoevropského odhalování těchto struktur, jsou tady jiní, jiní borci, který, který, to vypadá, že mají tohle propojení, protože ono tady nešlo o Českou republiku, ono tady šlo vyloženě o evropské volby, jo? na to ti rusové cílili, to byl ten účel, ovlivnit ty evropské volby a proti tomu teďka právě vyrazily ty evropské služby, které se to snaží nějakým způsobem odrazit, tenhle ten útok, tohleto vměšování do našich voleb a svým způsobem to chtějí odrážet tím, tím, že budou voliče informovat o tom, že se to vůbec děje. Takže abych to celé potrhl a zhrnul, tady jde o to, že Biska a další tajné služby v Evropě odhalili, že jsou tady nějaké strany a nějaké politické subjekty, které jsou nějak napojeny na Rusko. Tuhle tu informaci nám předali, aby tím částečně poškodili ten ruský vliv, který byl zakořeněn a který tady byl jako působený, aby lidé byli informováni a aby jako věděli, že to tak je a na základě z toho mohli třeba nějak upravit nebo přehodnotit svoje politické rozhodnutí a aby a aby si třeba dávali pozor na nějaké proruské, proruské narrativy, jak to teda vlastně je a co je motivuje to říkat. A je to vlastně taková jakože protiakce, proti tomu ruskému ovlivňování. Zároveň to teda samozřejmě není žádná vlastní zrada, není to korupce, je to prostě jenom sponsoring. A zároveň tedy se nikdo nedopustil ničeho nelegálního. Zároveň strany jako SPD a Ivan David například, tedy ten, co kandiduje za SPD, tak budou kvůli tomu prskat, protože, jak říkám, kdyby se provalilo, že někdo z jejich strany je takhle propojený, nebo že celá strana je takhle prolezla, tak by je to mohlo ohromně poškodit u voličů a u potenciálních voličů a třeba u kolečních partnerů, jakože šíleně, takže to je něco, co fakt nechtějí a ova, ohánějí se takovými věcmi, jakože E biska, je tady nějaký spiknutí fialy, mluví o totalitě a tak dále, fakt to jedou do extrému a na tom je fakt vidět, že jim to fakt jako vadí a fakt udělají všechno pro to, třeba i rozdělí českou společnost a rozpoutají občanskou válku jenom kvůli tomu, aby si uchovali nějakou, nějaký svůj půnd z toho, že oni nejsou proruští a aby tady jako ukázali, že Biska je ta jako špatná. Kdyby se teoreticky na ně v budoucnosti něco vyvalilo, a kdyby se něco objevilo, kdyby byly nějaké důkazy, tak aby už jako byly ti lidé, ty ti SPD voliči, aspoň ty radikální, co nejvíc jako informování předem, aby už měli načteno, aby už měli ty notičky, co říkat a za co to považovat. Zkrátka taková akce předem, kdyby náhodou něco, jo, takže fialová totalita, spiknutí bisky, všechno je to léž, z jakýho důvodu se biska zajímá o to, co dělá Klaus, když nedělá nic legálního a tohoto je mimochodem ta nejvtipnější část, že agentuře poskytli rozhovor Paroubek, Klaus a řada dalších dnes nesystémových politiků. No a dopustil se někdo z nich trestného činu? Jakého? Kdy? Ne? Tak nás, generále Koudelko, přestante obtěžovat. Listina základních práv a svobod jasně říká, že každý má právo vyslovovat svoje názory a šířit je. Pro následování lidí, kteří nespáchali žádný trestný čin, to je základní znak právě zaváděné totality. Právě přesně proto byla založena Charta 77. Tady tenhle ten odstavec teda trošku zní jako, že no a co, že jsme pro ruští, však můžeme, ale nicméně jde o to, že pan Ivan David tak trochu jako nechápe, co je práce tajné služby. Prací policie je zatknout někoho, kdo něco udělal. Jo? Prací tajné služby BIS je udržovat bezpečnost informačního prostoru, a udržovat bezpečnost naší země a zjišťovat, jestli náhodou není někdo bezpečnostní riziko. A jak zjistíte, že někdo je bezpečnostní riziko? Tím, že proskoumáte chování, kontakty a všechny tyhle ty věci lidí, u kterých si řeknete, že se jako chovají, takže to vypadá trochu podezřele. A tak vezmete klauze, který... Je takový divný, chová se takový divný, má takový zvláštní názory, takový proruský názory, že se docela často shodne s Vladimírem Putinem a řekněte si: Hele, on byl v tom Voice of Europe, což je jako ruskem sponzorovaný. Možná si ho trošku proklepneme, protože možná je tady nějaké riziko. Možná ne, ale je fajn to vědět. Zkrátka a dobře, kdyby. Kdyby Biska měla sledovat pouze lidi, co jsou bezpečnostní riziko, tak nikdy nebudou sledovat nikoho. Protože jakým způsobem Biska zjistí, že je někdo bezpečnostní riziko? No tím, že se ten někdo chová podezřele a Biska vyhodnotí, že ten někdo je bezpečnostní riziko, a na základě tohohle podezření, které v tomhle případě je důvodné, protože ti politici dávali rozhovor v, v agentuře, která je napojená na Rusko finančně. Tak, když máte tohle důvodné podezření, tak to prošetříte, protože chcete zjistit, jak to teda je, jestli to náhodou takhle není. Jde i o to, aby Biska třeba osvobodila Václava Klauze, aby ho očistila. Protože když se teďka tady jako plynou takový ty narrativy, jako že Václav Klaus byl ve Voice of Europe, ten je bez tak na, na jako namotaný na Kreml. Tak by bylo docela fajn, kdyby někdo jako prokázal, že tomu tak není. Jo? A nebo naopak, že tomu tak je a na základě toho ho sledoval dál, jestli náhodou nevynáší nějaké tajné informace, jakožto bývalý prezident, a na základě toho ho třeba zatknout a tak dále. Zkrátka dobře. Bezpečnostní informační služba tady samozřejmě koná naprosto správně a Ivan David kopej jako kohout, protože ví, že jakože úplně nemá čistý svědomí ani on, ani jeho strana, že tam možná něco je a že přesně nevědí, od koho kdy vzali peníze a fakt nechtějí, aby se jako zjišťovalo, že jo, od koho kdo vzal peníze, protože by tam mohly být nějaký podezření, takže jo, jsou strašně vyděšení, strašně se klepou, strašně kopou, strašně se kroutějí, protože vědějí, že nevědějí, jestli mají čistý svědomí. Neříkám, že nemají čistý svědomí, ale nejsou si jistí, že oni anebo jejich strana má čistý svědomí a vědějí, že kdyby se něco provalilo, tak je to může poškodit. A myslej si, že lidi jsou tak blbí a uvěřej tady kecům Ivana Davida o tom, že Biska by neměla dělat věci jako tajná služba, že by tajné služby neměly tajně službit. Ale tomu tak není. My víme, že tajná služba ví a měla by vědět věci a když ví věci, tak to je dobře. A když neví věci, tak to je špatně. A je vhodné, aby věděla věci na lidi, kteří nejsou úplně v pohodě a jediný způsob, jak tajná služba může vědět věci na lidi, kteří nejsou úplně v pohodě, je, že si proklepnou každýho, kdo je tak trochu podezřelý a jo, často zjistí, že ty lidi jsou v pohodě. Ale ono je dobrý jako proklepnout si každého podezřelého, aby vám náhodou někdo, kdo není v pohodě, neproniknul. Je to takové to jako, jak zjistíte, že někdo je terorista? Jak by bezpečnostní informační služba mohla zjistit, že někdo chystá teroristický útok? Bude sledovat teroristy? Ne, no, bude sledovat lidi, kteří se chovají podezřele. Například lidi, kteří udělali nějaké věci, které Dřív vedli k tomu, že ten, kdo udělal nějaké tyhle věci, potom udělal teroristický útok. Například lidi, kteří začali chodit na radikální kázání nějakých imámů nebo tak něco. Nebo lidi, kteří nakoupili hromadu střelných zbraní. A nebo lidi, kteří dali rozhovor pro ruské agentůře a vyjadřují se pro rusky. Zkrátka a dobře, kdo není při překvapen, bývá připraven. To často, ale především, kdo není připraven, bývá překvapen. A piska... Potřebuje být připravená, aby nebyla překvapená. A na základě toho musí dělat preventivní operace a preventivně prošetřovat lidi, i ti, co jsou neviní, pokud se chovají podezřele. A já nevím, o čem se tady nadále bavíme, je to naprosto zřejmé. Takže tak, mějte se krásně, napište mi do komentářů, co vy si o tom myslíte, a jestli byste třeba přestali volit SPD nebo jakoukoliv jinou stranu, kdyby se ukázalo, že někdo z nich, někdo z té strany, bral peníze od Ruska a nebo se, kdyby se ukázalo, že celá ta strana je financována Ruskem, to by mě zajímalo. Já rozhodně, já bych rozhodně přestal volit stranu, kterou volím, kdyby se ukázalo, že někdo z nich, nebo celá strana, dostává peníze z Kremlu. Takže tak. No, myslím, že tohle to bylo daleko lepší. Co říkáte? <sighs> Říkají raději BIS. Bo to jinak zní, jakože nás tu prověřuje Polska PIS. Říkám BIS. To zní jako PIS. Hmm. To má snad půl hodiny, ne? Kaš. To by snad ani nevadilo. Ukáž, kolik to má. 20 minut jenom 7 giga. bože. 20 minut, 21, to předchozí mělo 18, takže tohle bylo jenom o 2 minuty delší. A přišlo mi to jako lepší. Lepší? Ty jsi přece nejlepší. Jo, díky. Hele, vážení, mějte se tady krásně. Já vyrážím, vyrážím cvičit. Mm, a to je vlastně všechno. <laughs> Já vás teďka pošlu jo, takové blondiaté divné holčině, myšlenou, nové. taky pozdravujte, hraje Minecraft. A nedělejte mi tam ostudu. Řekněte, že Lukáš je alfa samec a že pozdravuje. <laughs> a že zvedá, že zvedá těžký váhy, ať mi tam uděláte dobrou reklamu. Ne, pro boha, neříkejte to. <laughs> a... tak nebo klidně, mě to jedno. A mějte se krásně. Čau, čau, čau. Čau, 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 čau. <laughs> Pane bože. To bude zvláštní. Hmm... A nebo ne, možná to bude predel upřímně.